Nando. Nazdar. Dobrý den. Dobrý den. Už to valím si do rychlosti. Já taky. Na pole. Pohnojit. Já s bonketem. Dobrý den. Dal jsem mu moc hezký kola. Hodně moderní. Jo. Velmi. Nejmoderní. Nezvedne to. Prostě nechá těch 60. Tyjo. Protože to je, a víš, jak se to dělá. Ale ví, je to chytrá auta. Nevím. Tak to je jedno. Hnojím si, hnojím. To je hnojení, jo? To je vole. Rozmetá hnojivo. Funguje to klasicky, jako klasický nakladáč, víš? No tak to je parády. Zaplať pánu bohu za té dary. Já jsem hodně ráda, že se vyřešila ta močovina, že tady nebudu muset šaškovat s roudama. Víď. Jo. Je, tam se trošku vynechali, no nevadí. Pá dobře, John Deere. A světel, čemeče, že by mohl prodávat. Dneska viděla toho Challenger, jak za sebou táhnul kultivátor. A jak se dařilo vám vůbec v robotě? Výborně. Jo? To bylo nevítané téma zrovna. Já jsem se ráno zprosil to dole v kantině polívkou, tyjo. Byla dobrá. Až tak. Hovězí vývar byl, tyjo, to. Maso jsem tam teda neměl žádný. Nevyšlo to lažící, no. Tak, nevyšlo to. Tak lepší než minule ten oběd, ne? Čečková polívka s fazolovou kaší. Měla se. Jo, no. Tam by sežrali mrtvýho, ale... No. Ten je bezednej. Ne, to byla jinak. Fazolová polívka a hlavní jídlo byla čočka s něčím. Já si vždycky, když tu noc toto, jako řeknete tohleto, tak si vždycky vzpomenu na Denis Postrach okolí. Jak ho tam nakrmil, mu tam uvařil ty fazole, jak úplně to břicho. Viděl jsi to, jako měl na to úplně plný, úplně se potil, ne? A prděl tam, to je jedno. Jo, já už vím. Denis Postrach okolí. A trvá to, než dojedeš. Já jsem zapomněl opravdu natankovat, tak já musím jít domů. Ne! No ty s tím tankováním máš hodně problémy, jako. Trošičku. A v reálu? V reálu jsem... Je to samý, jo. Jo. V reálu já jsem před... Vždycky to jede na výpady a už bych mu měl asi natankovat, jo. Já jsem taky dneska, ty to necháš do hladovýho oka, když se mi to ukázalo. To nevadí, že svítí hladový oko, tam se jede ještě jako na větší důraz. A ještě jde? Tak to já už rovnou jedu v benzínce, no, radši. To je dobrý, a to ještě jde 70 kiláků. Já vím, že tam mám 7 litrů rezervu a žere mi to 6-8. Takže vím, že těch 100 ještě bych dal, no. Tak vidíš, vole. Ale mám radši, když to nesvítí. Člověče, to jsem dostal do jednoho kamaráda automechanika. Když mi svítí hladový oko. Když to tak štve, tak si odboj diodu. A ono není dobrý tu nádrž výjíždět, že dole máš bordel, takže jo, na dně. Tomu nevysvětlíš. Tam jo. Nemáš na dně bordel, z čeho tam máš bordel? Usazeněné, no. A z čeho? Z toho paliva, co tam lili ty. A on spalivuje nějaký bordel? No. Určitě tam někdy něco tím tam plave. Si myslíš, že to... Že to jedou přes jítka, jo. Je to benzín, ty vole. Dobrý den, zdravíme. Dobrý den. Ahoj, Kopolo. A ty nádrže jsou plastový, jako v jakých zemí může uvolnit bordel. Ale převážně se to v kovových cisternách. To přiveze.
Ano, máš to s náma těžký, ale lehčí už to nebude. Hmm. A počkáš to naseje, ucpe to. Bude to. Bude to. No, dneska máš básnické střevo ty, jo. To bylo konec. Je takhle, jako všecko. No všecko to. Ale dobrý to bylo, jako... Že jo, dobrý. Bylo, Já jsem o tom hrozně přemýšlel v práci, víš? Jsem si tam psal různě. Jako celý den v práci si o tom přemýšlel. Ty jo, a to jsi vyplatil za celý den, jo. A tuto jsem jedno. Hochu, nic moc teda. Tak nikdo nejsme jako ty, že jo? Já vím, že ty by se s tím mohl živit, že jo? Čím, jako básnickým střevem? No. A nebo střevem? Střevem, prosím tě, ne, za to ti nikdo platit nebude. Za moje básničky nikdo platit nebude. Ne, za to střevo. Já jsem střevo dobrý, ne? To nevím. Mám se k tomu vyjadřovat. Já už si už radši ne. Máš to pole, tu jsi nahoře? Jo. Já musím se přeješ podívat na John Deere. Vydrž. Nejdřív musím pohnout, už bude noc, bude prd vidět. Tak on česky, pane Rapala. Přijete podívat na Honzu Jelena? Přesně tak. Je vidět, že? Fanoušky, udělám cokoliv. Hmm. Já se těším, až budem mít novou techniku a budem hnojit normálně močovinou a tak. A to se stačí postavit na nejvyšší bod toho pole a čůrat, nebo se to... Tak to chci. Nic moc, jo? A nemluje o tom, že chci vidět, jak toho vyprodukuješ tolik, aby si s tím mohl hnojit pole. I bláho, dej mi sud 12, to by si viděla tu Niagáru. Je tohle možný? Tak to jo. Vidíš, tak já jsem se nezasmál za celý den v práci. No tak, to bylo dneska smutný. To bylo v práci smutný? Přišel kolega, ne? Já jsem vlastně dřív dělal programátora. No. CNCček. A tam máš prostě na flashce, tak máš... licence, ty jsou drahý jako debil, že jo? No. A vezmeš si vždycky jako to počítače, jsem si vzal licenci a pak jsem tu flešku odevzdal. A on přišel asi po roce, vole. Já už to teda nemakal, že? On přišel po roce, vole, a říká, kde máš tu flešku? Po roce. No, já jsem ti vrátil, vole, já už ji nemám, vole. Ty král, vole. Tak já jdu hledat. Ty vole. Hezký. A tam máš ty krávu mašiny za 70 milionů, že jo? Teď na to máš tu licenci a oni ji teďko nemají. To je úžasný, a co když ta fleška slže? No, tak nakoupí nový, no. Jo. Siemens pošle nový, no. Co je průšvih? Povídej. Že já na to nemůžu připojit. Jak to? Nevím, zkoušel jsem tady vidle, nemůžu připojit vidle. Už zase ty tvoje olšový ruce? Ne, koupím mašinu za mega a půl a... To není vtipný. To není vtipný. A už to tak jako, je, no. Jako vidle na tohle, to není teleskopický manipulátor, čím teďka jedeš, proto je na to nemůžeš připojit. Tam jsou jiný uchyty. Že myslíš, že Bobíkovský jako na to připojím? No? Bobíkovský na to připojíš, proto jsme Bobíkovi museli koupit vlastní. Čiže tu Belu máš, ty jo. No tak ježiš, má kvůli tomu jsem si taky pořídil, ne? No jasný. Josemaria, jsem aspoň s papírama, ty jo. Můžeš říct, kde na skladě, v jakém městě si to? Člověče, jo. Jsi našel? Takovéhle to je... To byl Ečo Prej. To je výjimečná osoba a takový se nedělá. Jo, tak to je v prdeli. Zvůla. Tak pole už mám skoro dohnojený. Polo se tady směje. No, no tak to je vláka. Hlavně, že to nemá emotikon, že spícího toho, že jo. Kdo se směje kopolo? Jo. Víš, kde je kopolo? Nevíš, jako polovi.
Nevím, já? No, no, nevím, no. No, nevím. Kopole je můj syn. To je tvůj syn? Hmm. Tak to jo. To, to by nám mohl říct nějaký novinky o tobě, ne? To víš, že jo. Mohl být hodný, že bychom měli na tebe nějaký materiál, kdyby jsi nás hodně sral. Jo, materiál by si na mě chtěl. To je super. Jsi zase dole? Nebo jsi na poli? Já už nejsem na poli. Já jdu doplnit nojičku. Tak já ti jdu ukázat John Deere a ty tak, nejsi na poli. Tak někde zůstaň stát a já si tě najdu. Jsem na mostě nahoře nad barákem. Hustý. Už tam něco píše. Už tam něco píše. Já na ně taky nic nemám. Píše. To je dobře. Mohli bychom potom vymyslet na ten traktor, když už je to teda svařené s nějakou jinou síčku. Z nějakého jiného plotu. Já si myslím, že to nemá. Nějakou se... jako přes kterou je vidět, víš? Mm-hmm. Vidíš mě na tom mostě nebo ne? Ne. Parkuju. Nic se nekoukla. Ne. Já vím, že se jim koukla. Automatická odpověď. Jo, vidím. Je tady na mostě, no. Ještě vidíme, krásný, ty jo. Viď? Mm. Ty zjistíš, že tam přijede, že musí znovu zaparkovat toho, natankovat. No, tam jenom to, mrháš penězma. Jo, ne, nějak. Jak mrháš penězma? Když na mostě, tam s tím nic neuděláš, jako co tam chceš dělat na mostě? Já se musím dostat k ovcím nahoru, že jo. Jo. Ty jsi taky dobrák, ty vole, ty jako člověče, ty jsi špák, kamarád. Teda jako. Děkuju. No. Není na to víc s tím kamarády, ty fakt. Přesně. Akord Vasera, co? No toho, ten přišel včera, když jsi odešel. No, jasně, tak už musel jít zpát, já jsem potřeboval to trošku vychrápat. Mm. Jinak jsem ráno klimbal normálně v křesle, vole, v práci. Fakt. Ty vole, co to já je? Já jsem dneska málem odešel. Z práce, na hodinu. Jo? Jo. Až tak hezký, ty jo. Výměna názorů? Jo. Řekl jsem, že jsou to absolutní amatéři. Jo? To taky je dobře. Takový totální amatérismus jsem ještě neviděl. A že sklad se nedá dělat jako excelový tabulky, jo. To je prostě největší kravina, to bylo myslet. Mm-hmm. Jak jsem říkal svojí vedoucí, jsem jí říkal, ještě kolik budeme pokračovat a zítra doma nepřijdu, vole. A pak to mi nemůžeš udělat, já říkám, ale můžu. O. Protože ty vole přecházíme, já chápu, že přecházíme na nový systém. To je v prdeli. Že tam budou jako nějaký zádrhele, ale představ si, že nám přijelo zboží 5. a 12. Dneska je 20. Do dneška to zboží nepřijatý. Tak dobrý. Protože jeden z těch školitelů, který to má jako učit nás jakoby navádět do systému, tak si myslí, že to paletu, kterou má přijmout, tak na tom skladě nemá. Tak co jsem dneska udělal? Vyvozil jsem celý sklad, tu paletu jsem napíš na vidle a přivez se můj před kancelář. A říkám mu, mezi náma je jeden rozdíl. Vy myslíte a já vím, že tady tu paletu mám. O. Co se vás nalepíte. Ty krás. Jako tak. Mezi námi ten rozdíl, že vy myslíte a já vím. Můžu říct, vole, že jako toho fakt měl první zuby, vole. Proto jsem tam sám, je to práce pro tři skladníky, já jsem tam sám. O. A v pohodě stíhám, dolky, co mi tam vydáte. Nebo v pohodě ne, ale stíhám. Jsem podřenej, plemenej, ale stíhám to. A oni mi řeknou, ty vole, že tu paletu tam nemá. Je to se taky nedá dělat, to je do nekonečna, ty to jako teď se sedřou. Už, jako... už to takhle dělá i docela dlouhou dobu na mojich kusy. Jako neřeknu, kdyby ti dali tři platy. Jeden, čiliče. Jako hezký, ale jeden. Slyšel jsi názor, jo? Ne, třeba jsme dostali bůh a odměr, vy. No, to jste měli, tak jako... Jebao. A to jak tě tam zvou, to je super, ne? Jako víš co? Jako že vždycky přijdeš a hodiny, máš... Hodiny, pane Rapala, hodiny. Už jsem ale utopil.
Já nemám hodiny, mi nejde stream. No, teda. Mně se tam točí kolečko. Co s tím děláš? Já s tím nic nedělám, ty děláš, co já bych dělal. Co jsem měl dělat, ona dělala, že jo? Tak... Ale já potřebuji, aby to šlo přece. To nám nefunguje internet, nebo co? Ne, jsme online, tak jako... Vůbec se neslyšíme a... A vůbec tady nejsme. Že jsem se vůbec ptal, tak jsi naběh, ne? Tak co jo. Čekáš tady od těch lidí, ty? No, taky, a že jsem se vůbec ptal? No. Mě to zajímalo, jestli je tohle nehnojivo, nebo nahápnu. Já jsem si nabíhal včera. Na co? No, na tyhle ty narážky. Na tu ty narážky, že jo? Ne. Vůbec jsem nepřemýšlel dopředu. Já jsem se ptal, jestli je to nahnojivo, nebo nahápnu. Proto jsem se ptal, na co? Já myslím, že to je kokain, ty, že tam děláš. Kokain. Bílý, ne? Ty. Jaký je to červený auto? Bílý. Tohle to je dálka. Jako to je neskutečná dálka. Ještě tu nejsem u těch ovcí pořádně. Tak dej vidět, až tam budeš aspoň nepořádně. To máš ten vtip od Izera, ne? S těma ovcema. Jo, no. Znáš, jo? Za A, za B. Ano. Znám. To je na vápno silu, vypadá to. Ještě to má úplně jinou barvu, je tak čím? Stačí pod tu násypku najet s tím nakladáčem a máš mu R-ko. Aha. A zjistíš, co se z toho dá vysypat. Máš tu žici, nadej si pod toto a dáš R-ko. Vápno, fakt na vápno. Včera tam ten, jak přišel, ten Discord. Cože? Pomohl vám z něčím? Jo, jako jo, on to hraje, ale on to hraje jako farmář. Víš, a to evidentně je to kluk, který má rád i protože teď jde jezdit na traktor, víš? Jo, to jsem ještě tam byl, to jsem jo. Slyšel, že se dělá ty papíry, ne? Aha. Takže je to kluk, který to má rád, říkal, že to, že už konečně bude dělat to, co ho baví. Myslíš, že se tím dá v dnešní době uživit? To vole, já myslím, že dá. Jo. Zrovna jsem dneska jsem četl článek, že farmaření je poslední dobou docela výdělečná činnost. To moc lidí nedělá, že jo? Mhm. Ty satrý pardálové umíraj. No a ale hlavně to je strašná práce, vole, že jo? No teďko s tou technikou si mají něco pěknýho. Ale stejně je to strašná dřina. To máš, máš tam klimatizaci a jezdíš si, že jo? A já tam radio, klimatizace, GPSku, všechno. No. Ale třeba jsem viděl čehochu, třeba jsem viděl, jak se nastavuje kultivátor, jako podrývač. Takový disky, jsou proti chůdní disky. Jak se nastavují na řádku, jo, třeba. Oni tam měli nějaký takový ten kultivátor, co to dělá s těma diskama. A měli jich tam 48 těch disků, takže jako široký. Můžu ti říct, že každý ten disk musíš nastavit ručně. Ručně, ty vole. Ručně. Ten musíš nastavit vlastně jakoby úhel toho sklonu, musíš nastavit přítlak toho kotouče. A každý ručně, každý jeden kotouč, nebo ten dvou kotouč teda, musíš nastavit ručně. Takže jako ty vole žádná prdel. No to ne. Jako, jo, ono se řekne, že máš GPS všechno, ale ta práce okolo. Ty vole. Že to má třeba, 15-16 metrů. A teď to musí oběhnout, ty vole, všechno tam nastavovat. Ono jako, wow. Klobouk dolů, jako na celém obdivuju. Tyhle lidi. Já teda obdivuju jako kohokoliv, kdo něco dělá, ale... Tady máme silo na mrvu, tam jak dáváme prasečí krmivo, tak tam je i mrva. Kompost. Směsná krmná dávka. Biomasa. Mhm. Víš jo, ten John Deere se s tou ploužící tý mrvy ani nepohne. To je paráda. Ani nevrkne. A tak když se tady tak umujeme. Jako by tam nic neměl. A upravíme. Dobře, to se povedlo, ten je boží, jsi se stál peněz jak to, jak šlupek, ale... Ale je dobrý, tak mám oblíbený nakladač, člověče. To, a když se v tom prodáš, jo, to, jo. Já ho prodám.
škodu. No to dám pohodě, já už jsem tady dál pohodě. Nej. Ale UNC. Chceš říkat, že se jmenoval ten film Kill Bill? Kill Bill. Kill Bill. Táhnu, jedna, dva. Tři. Tři taky. Počkejte. Je jednička a dvojka. Trojka ne. Jedna. S-U-Motorman. Jo, no tak to nemusím. Ježíš, tak se na to podívej. Je. Ona tam není jako ve své klasické roli v Motorman. No. To je hezká ženská, vole, co bude. Krásná. Vyblitý zelí, ty jo. Jaj. Tak si česky tady. To je hezká ženská. Jo. Je fakt, že zase napala o málo, který blondýně řekne, že je hezká. Jo. Stáhnou zdarma. Sypí, že to chci stáhnout. Ten prokouk pěkně. Už to jede. No. Zbývá hodina něco. A po této noci jdem prodávat koně. Jú. Yes. Šo? No. Tě. Tak já se napiju toho kafe, no. Já, ale to je o alkoholu, ty lumpe. Nemám. Já ti naleju. Ne, to je dobrý. Nebožírej. On tady kalvados. Až tohleto pro mě bude platit jako alkohol. V momentě, kdy je tam chlastací stream. Není chlastací stream, žádný alkohol. Tere, tere. Já už na ten chlastací stream už nemám hodiny, ty blálo. By si to musel dát tak za 5 kilo, by ti to mohl poslat 6x. No. Nic takovýho, to bude jednou za čas. Mohla by si dát bonus, jo. Ale jako předplatitelům, čeče. A to bude jednou za čas. Dobře, tak jdem se dát to prochrápat, nebo já? No to víš, ať můžem odvíst ty koně. Budete je nakládat, nebo je to? Musíme je nakládat. Jo, nakladačem, týma výdlema ho napíchneš na břicho, takhle propíchneš. To je vůl. Ne do zadku, vole, jednoho do zadku, jednoho do hlavy. Vole. Je 9, jo? No v opole máme každopádně klid, bude vstát. No, jsem tady proprcal 14 tisíc. No. Jako fakt, jo. Ty vole prší. Tak pole stále, tak... Nemůžeme sklízet a hlavně ještě ani není dorostlý, tak uklidíme u zvířata, odvezme koně a přivezeme nový. Tak já letím k ovcím teda, když jsi tady? Mhm. Třeš vyzkoušet svoji novou hračku, jo? No ty vole, ale je dobrý ten John Deere. Myslel jsem teda, že bude levnější, ale dobrý. No, příští pole osejeme pšenicí. A začneme dělat vlastní osivo. Jo. Ahoj. Ahoj, Arabe. Dobrý den. Jak ti je? Ale bylo to i líp, ale... Bylo ti líp? Bylo i líp, ale jo, už je to lepší. Jo. Já ti poradím hrozně dobrou medicínu. Rum. Ano, to je rychlá univerzální medicína. Dáš. Ale kdyby jsi si vzal čípek, no. Tak by se vzdravil asi hodně rychle, jenom proto, aby si to nemusel brát. No, tak to satrachu, kam to půjde, tak budeš hned vylečený. No, jo, to je hned, to je rychle. Ale rum bych se dal, no. Já si myslím, že s tebou pěkně zamával. Aspoň by se spotil, no. No to jo. Pěkně vypotil. To by dva paralelny, ty pistovky, na to si dát půl flašky rumu, ty vole, abych byl pěkně. To je slušný, no, Kapolo. Bylo to nutný. V rámci půdu sebezáchovy. Co? A komentuje, že na pís se podražilo. No. Jo, nás to pěkně vycuclo. To tady. To je traktáristi. Víš, jak udáte smazla? Ježiš, jak udáte smazla flašku medoviny a nám to vycuclo celý účet. To mi strašně mrzí. Máš ještě medovinu?
Medn, já nevím, jak jsi to vyslovil. Ale dneska ne, nebudu, musí být nápis kostací stream, jinak nebudu pít alkohol. Jestli to plácáte na kafe. Napalo, dopiš to a vylej to kafe. To ne, to nemůžu, tak vážně taky musím jít do práce, víte, jako víš co. Dneska nebyla? Byla. Tak vidíš. Tak mi ale řekni, jak mám ty koně nabrat. Kde je mám nabrat? Kde je mám naložit? Kde je to nakládací místo? Tak já vím. Tamhle. Tvoje koně. Většinou to bývá, jakoby až to projde jatkama, tak to nakládáš. Do prčic se zaseklo plyn nebo co? A to jelo někam úplně dopryč. 1 300 500 korun za každýho koně. Jsou na 100%, jo? No, jsou no. A za kolik je koupíte? Za asi 130 tisíc. Good Frey je nějaký jakoby marnej. No, protože byly nevykartáčovaný. No, já ještě vykartáču, než je odvezu teďka zatím to. A Jasmín taky nějaký hrdý. No, to byly ty dva koně. Myslíte, že se, jak běhají koně na Pardubický? Že je nějaký uhyn, dá se z toho sednout třeba servis? Cože? Ne, to jde automaticky do najatka. Nejde. Ne? Jsi blázen na závodní koně? Ne, no to víš, jak mala... Jak má... To je takový koberec, tak koupil su. Jste blázni? Jakmile ten kůň nemůže závodit, tak je pro ně bezcenej. No, a jde na jatka. Ale je bezcenej i pro to maso, prosím tě. Ten kůň má to, má tu svalovou hmotu tak vyběhanou a vymakanou, že to fakt není k jídlu. Ale pak může souložit, ne? Vem si, že ten kůň, no jasně, že je na to, že jo. Ale, no. Že je na chov, ale vem si, že ten kůň celý život běhá. Jaký to musí být maso? Celý život nezastaví. Jaký to musí být maso dobrý? Já už ne, tuhý, že jo, vyběhaný. Valovina pěkně. Ty jsi blázen. Už se to udělá, ty vole, to. Včera porcovali srnku, dneska porcují koně. Se zeleninou podusíš, ty vole. No, pěkně ho tam necháš trošku díl, ono se to potom bude rozpadat. No, oni ho vězí, vole, konina, víš, tak. Je říkám, lepší, no. Říkám, včera porcovali srnku kombajnem, dneska porcují koně. Jo. No. A já jsem měla v práci řízky. No, zajíc má taky, ten je taky vyběhanej, ne? Taky všude skáče. No, a jak je dobrý masík. Jo. Pěkně na cvíčkovou. To si myslím, že ten zajíc toho nalítá víc, jak ten kůň. A to víš, že ne. Víš, kolik se nahopká těch bobků, co za sebou udělá? Ty vole, je to možný. To je debata. Skok, to prd. No. No a potom, když se objeví omele, potom, když se objeví omelem na honu, tak je to, co skok, to brok. Ježiši. Je tohle to možný, tak co teď budeme dělat, nebo co? Teď podbudeme slepice. Bereš ty koně, jo, nebo co? No. Tak já jdu asi lesničit, ne? To je jako nákup toho koně, za těch 130? Mhm. A co ty Jitky? Cože? No Jitku tam máš za 41 tisíc. Jitku. 130 tisíc. Ne, my nemáme ještě krávy. My ještě nemáme. Ty to vlastně vozíš po dvou koních, veď? Po dvou koních. Mhm. A tentokrát jich budeme mít víc. A byla to chyba, že jsem je vzala po dvou, protože tohle je vlastně na 4. Hej Joker, to bude srandista, ten tam bude běhat a kopat je do hlav. Takže teď už budou ty, bude Dahoman, Gira, jo. Tara, myslím, Furioso, Napoli, Melák. Ale nejdřív prodáme stávající koně a pak je půjdeme pojmenovat, jo? Jo, dobře. Jak se jmenovali ty první dva ty hrozný? Gavora? Ty vole. Ty vole. Asek tam byl taky, ne? Asek, no, nějaký... Koran, Ladyen. Na jakým koni jezdil Váňa? Železník. No, železník. Mně se hrozně líbil kůň, ten se jmenoval Ready for Life. To je dobrý jméno. A vyhrál, kdybych debil na něj vsadil. Ty sázíš na koníčky? Nesázím, ale to se mi fakt líbil. Když jsem koukal, víš? Jo. Když byla velká Pardubická, má nějaký dostihy, tak... Jo. Tak tam byl Ready for Life, ale...
To bylo spíš velká zakopávačka. Pasek, prostě, ano, pasek. Pak tam byl Portland. No. Ty krám, Kostrava. Temelák. Tara Furioso, ten třetí nevím, ty vole. Já už si to taky nepamatuju. Máme je tady v tom, no, v... Ve skříně z Rama. Ve skříně. Oni jsou i na internetu. Jako cože? Sásky a Rosinové můžeš hrát. Internetu? Hmm. Jako já? Normálně si to stáneš, pustíš a hraješ. Ty vole, děkuju. Že jo, dobrý, co? Já ti vždycky dobře poradím. To víš. Jo. Zkuste někdy zahrát chlastecí dostihy. To je sranda. Pokaždý, co půjdeš na koně, dáš si panáka. To je super. To je dobrý, no. Tyjo. To je barva. Tam budu muset o jednu jízdu víc, protože jsem předtím nabrala ty koně jenom dva, a ne čtyři. Grapala o Vemera Fichtlu, ne? Ježišmarja. Chudák. Kde se to? Ty tam mal co nějakýho koně. A do toho kopce to nevědeš. Tak já to nevytočím. A už jo. Ty krása. Ty vole, o co zase? Veloc, co? Čím to jezdíš? Nepoznáš? No s tím určitě ne. Ty to je ruský gas. No to jo, já myslel v reálu, ty, že se nemůže trfit do branky jako. No to tak já... si to zkus sám, ty chytrej. No, nechci právě, když to vidím, abych to nehrál, bych z toho vyrost. Ale si mě ty už nevyrosteš, vole. No nevyrostu, ale vyrostíš. No, do šířky možná jo. To už ne, ty vole. Tak tohle mě taky jako nejde, fakt no. Ne to. Jako co je moc, ty vole. Víš co, jako. To auto je ruský, jo. Gas. Hezky, ale teď už jo, teď to bude pěkný. Chlap jako volá má se kyslý meze, jo. Může být jako Himalaje. Byl, utečel ti koníci. Ne, utečel. Může být jako Himalaje, vole, zase. Ale můžeš být jak Mount Everest. To nevím. Můžeš být větší jak ty Himalaje. No. To je tady někdy tak... sluníčko v té hře? Jo. No, či je mi přijde. No že jo, no, ty vždycky nějak to. Prší poprvé dílo, co to hrajem teďko. Včera taky nepršelo. Vždyť jsme sklízeli pole. No. Já ani nekáplo. A určitě byla nějaká hnusná mlha, jsme viděli hovno. Ježíš, nejseš ve Váhajmu, no. Hodiny. Neřvi. Juš. Jo, ty jsi to asi pouštěl díl. Tak to je děsně vtipný teda jako. No, se mnou před i. Bel, drž se v pruhu. Ani prd. Takže to bude nějaký... si nadjel jak s kamionem a stejně jsem tam drcla od tu branku při... při to, jo. Ty koně musí být radost. Tak, to bude slušný. Taky jdou do slámu už. Já teď nevím, jaký jsem prodala, jaký mám koupit. Tak tohle asi nemáme. To se nejsem jistá. Mustang, ty jo. Co máme? Jaký hodně nápadí tý jméno, jako nevím. Ne, to je od Ruda, ty vole. To je od Ruda, ty vole. Ne, to je jak čert. Ty neviděl, to byl ten film, ne? Jak on jel ten závod. S tím Mustangem. Jak ho málem zabil na konci. Ne. To bylo o koni, víš? Já vím, jak se to jmenovalo, to byl, jak jeho přes tu poušť v Americe, ne? Jo, on byl kovboj, ne? Jo. A měl toho koně, ne? A to... A on ho málem na konci zabil, ne? Jak už na těch... Jo. Šla krev.
A jo, vím, jak jsem se to pouštěl. Jo, jo. A to je pěkný film. Jak se to jmenuje, pomoci neřeknu, člověče. No. Zelená míle. Ne, byl to nějaký závod. Já vím, ale já si nespomenu. Je to vidět, že ty máš Rapala, má Coppola. Že jste se jako daleko jako to? Jo. Nevím, bude to možná. Ty nevíš, co je Rapala, vy? Určitě ne. To ty, no. To nejsem já. A Rapalka to asi bude vědět, co je Rapala. Co? Ty bys to měl vědět, co to je Rapala. Jsem to říkal, já strahám na ryby. Lerix. No. Aha, krásný. Jedný z nejlepších. No, dřív možná, teď je to jedna z největších sraček, co existuje. No se kecá, tak já už jsem starý pán, tak já mám rád starý věci. No, chápu. Kus historie máš za sebou. Ježiš. Jsem se cítil jak to škublo, to je to klouže nebo co? No prší. Je to hra. Jo. Ta branka mě tam krká teda. Ty ho fakt máš já na toho gaze, vi? Mě prdí ta branka tam. Tak si objedne nějakého trouláře, on ti ví to. Rozčízí. Tak, teďka Jasmin a Godfrey. No, vlastně prý dělá jako na tom. Se dřevem občas. Co mu řekneš? Prčit, stůj koni, ty vole. A kope. Stůj koni, ty vole? Tak stůj koni, nebo ty vole? A máte třeba šemíka? Tak nějak, a ne asi. Jo, šemík. Tak jsou čtěný. Na tom jezdě Brunsvík, ne? Na šemíkovi. Ježišmarja. Nebo ne? Je určitě. No, tak to je ten důvod, proč jsem si to zapamatoval, to jsem dělal za trest referát na základce. Již už mají normální cenu, jenom potřebovali vykartáčovat. To je nějaký 8,5 milionů už máme, jo, pěkný. No, akorát jsem nekoupila černýho koně. Nevadí. Žádnýho. Tak tam, až pojedeš zpátky, tak nekoupíš nějakého blackbase. Počkej, naložila jsem je? Jo, prejo. Ne. Nemám návěsu. Tak jako když potkám černýho koně, jak mi to přišlo divný, že jo? Když vím, že žádnýho nemám. To přišel na jistvě. Jo, od sousedů. No. To byl Apache, prej. Takže, teď tam to. Jsou. Co budu asi vstekat? Jeden. Tam máme. Jo, to funguje. To vyjde krásně. Trošku jít doprava. No, já bych ráda, ale ať jsem točila jak vstekla, tak to prostě... Ty hraješ na volantu, vi? Ne, ale mám, když mám přední kola ve vzduchu, tak to nezatáčí, že jo? Nemůžu hrát s volantem, opakuju to dnes a denně stále. Nemůžu hrát s volantem, nedošáhnu na pedály. Cichu, normálně jenom na ty pedály takovou volnu, kde máš meč. Ano, tím, že k tomu volantu nemám ještě joystick a ty další podružní věci, tak to není na Farmenku úplně praktický. Já mám joystick, jestli chce. Jo, můžu poslat, aspoň se tady na něj nebude prášit. Máš normálně páku? No, mám páku a joystick. Aha. Kdy jsi k tomu přišel? No, když jsem hrál Elite, ne? S panem Krysákem. To jsi s ním hrál tak vehementně? No. Aha, to mi nějak uniklo. My jsme byli Elita. Tak vy určitě. Tak já tam všechny lítal provokovat a krysáky zabíjal. To je krásný.
Je to dobrý kšeft. No. Ale já jsem z toho prachy měl, loďce neměl skoro zničenou, munice jsem nestřílel. To víc je prav. Ještě jsem to měl prdel. To je hezký. Tak, já. 2 600 000. To byly poslední koně prodaný. To je hezký, vydělali hodně peněz. Já jsem to říkala, že vydělají. Měli bychom jich mít teďka 10 místo 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 2 mi chybí, takže já ještě musím dokoupit 2 koně. Ano, tak. Tyhle, to je ovládání jak raketa, tyhle, jak je to dlouhý a ještě... $11 milionů, ty vole, to je moc pěkný. No očkej, já teďka trošku uberu. Teď já si myslím, že to bude asi hodně to. Bude 10 a 3 čtvrtě, no. Jaký ještě dáme? To černýho. To jsem teďka koupila jednoho. No, ten tam je. No mě, ten tam je. Nevím. Tam píše Coppola, prosím tě. Pasek, ano, prosím. To odpovídal ještě, jak se se bavili o těch dostizích. Mhm. Ten má je reagovat, jak budou 2 černý, no. To ne. Později už jsou koupený. To budou chudáci, ty kobily. Proč? Pokaždý, co vyjíždíš, tak trefíš ten patník. Tam je. To mě vůbec neprdí. Hlavně, že to jede. Jo. To jede jak drak? 5 a 5 už tam máš? Brzdy zatáčíš. A zas bez blinkru. Tady zásadně bez blinkru. Jo. A zas proti směrem. Navíc ten gas s tím do zápasí s těma koněma. To je to poměrně těžký náklad. Tak je to poměrně levný náklad. Je to asi to nejmenší na farmě, co to utáhne. Z těch vozidel. Niva, ta se postavila rovnou na zadní. Tak to je osobák, vy. Hmm. Nebo ne, dneska, vlastně to není osobák, dneska se to říká SUV. Jo. No. Počítá se Felda v pick-upu jako SUVčko. Eju. Zkus se zeptat nějaký blondýnky, má ti to řek. Víš, proč spadne zeď, když se o ní opře blondýna? Proč spadne zeď, když se o ní opře blondýna, ne? No, protože moudřejší ustoupí, ne? Jo, to je pravda. To je hezký. A víš, co dělá blondýna opřená doma o skříň? No. Poslouchá kabáty. Co je, ten má dobrý jméno. Jaký? Vagabund. Vagabund. Vagabund? Jo. Jako originál? Jo. Rapalovou kůdne. Vagabund. A pak bude Jojo Band. No. Vagabund je dobrý. Toho si necháme Vagabunda. Ne, ten pro taky, až nadejde jeho čas. Já myslím, jako, že nebudeš přeměnovávat. Jo, no. Do prdele, branka jedna pitomá. Taký věč. Myslím, že do té branky, myslím, že mělo couvat, víš. No, to tě chci vidět, jak se tady budeš s tímhle s tím otáčet, abys tam mohl nacouvat. No, až přestane pršet, tak bude zataženo, to je super. To vůbec nevadí. To máš jako tam někde v autě rosničku, jo, nebo? Ne, je tady přesně počasí, vole. Víš? Ne.
mohl by mít lepší raid ten gas. Mám pípat? Co? Ne, to je dobrý. Hotovo, odkašláváme. Tak jdeme utrácet! Ty jsi krávy. Chceš pomoct? Jo, budu to potřebovat pomoc odvést, hlavně. Ale tak to zatím nazvěsli se nakup to. Takže, v první řadě potřebujeme kultivátor. Máš stejně vymyšlené, co koupíš, ne? No. Přemýšlím teda o tom bednárovi, jak jsme se naposled bavili. Má sice teda jenom 18,2 metrů, ale... Já bych to možná zkusil. Nechám to na tobě, ale je to tvoje. Ten to. Turbo je hezčí. Co? Ten turbo úplně vpravo je hezčí. Tohle to jo. To synko, 3020. Ne, úplně, když přejedeš doprava. Jako hezký je, ale má jenom 7,7 metrů šíře. Šíře to nechci. Tohle má 18,2. Už vím, jak se jmenuje ten film s tím koněm. Jak? Ohnivý oceán, je to v češi jako jo. Česky. A jinak je to Hidalgo, nebo nějak tak. Jo, takže překlad zase jako víno. Hidalgo, no. Jo, takže překlad jako víno. Hmm. A on to možná bude jakoby jakoby, víš? Hmm. Tak, kultivátor je koupenej. Koupila to bednára teda? Jo. Víš, jak jsem to našel? Jak? Obrázky, tam jsem dal poušť a kůň. Je to fakt, jo. Jo. To je hezký. To je ale pěkný. Teďka koupíme sazečku. No, mají stejný. Aspoň to se to nebude motat. Jakou sazečku koupíš? Toho Amazona? No to je Grand Plains. To není Amazon, ale... Jo. Ale jako barvy jsou podobné, navádí jsou to. Jsou to amazonácký barvy. Hmm. Stihnu to ještě odvést? Píš ne. Tak. Míšel, stihnu odvést ještě válku dřeva? Hele, asi jo, já se vyhraju. Abych ještě... No, abych taky přispěl do kasičky. Kasička. No, jako chvátně se rapalu, jsou tam jenom dva míče. Kecáš. 5,5, ty. No a tím můžeme sít všechno, co potřebujeme. Prosím? Tím můžeme si jít všechno, co potřebujeme. Pak akorát časem si dokoupím cisternu na močovinu, ať se může hnojit tou močovinou. Jo. A bude to tak nějak všechno. Teďka už bych šetřila potom na ropu. No a co ty prasata? Hele, nejdřív musíme teďka, až sklidíme tohle pole, jedno pole teda půjde pšenice, a druhý půjde kukuřice, aby jsme jim měli z čeho dělat krmivo. Ono by to asi chtělo obě pole kukuřice, no. Ať máme to krmivo, ty prasata, to tam dá všechny složky. Já vím, ale je ho málo. Já nevím, jak ti to mám vysvětlit. Já si teda nemyslím, ale... Já vím, že je ho málo. Ty to dokonce víš, no tak to je super. Hm? Tak jsou tam dvě věci, to je akorát práce pro dva traktory. Myško, dej mi fakt chvilku, já naložím to dřevo. Pohodě. Nenaložím, že to nejde.
Já nevím proč. Chceš nějak pomoct? Nevím, já si myslím, že tady mám to, zase někde tu větvičku. Víš, proto mi to nejde. Jedeš jak dobytek s tím traktorem. To je ono. To je 8-5 s traktorem, to je dobrý, no. Nezmete, jak mi ta poslední vždycky upadne, ty vole. Kluci vlastně neviděli naše dřevařské království, že? To asi neviděli, ne? Ale teď si jedou pro novou techniku, teď máš smůlu. Ne, Rapal, teď si říkal, že nám to ukazovat nebude, že tam máš brouka. Cože? Nevím. Jediný brouk je tady Arabel. Nám tam už žužlává stromy bez tak. Prej si šel vyčistit zuby nebo co. A zase mu to spadlo. Ach jo, můžu znovu. Co se stalo? Co se stalo? Já to pak dělal za tebou asi. To bude sranda se s tímhle vytáčet u nás. No, tak jo. Já nevím. Co nevíš? Jak mám otočit ten tén? Ty jsi překlopil Urala? Jo. A nejde ti to? Načni return a jedi dál, ne? Prdela je dlouhá. Jestli nám zbývají prachy, tak bych asi možná koupila i sečku větší. A prodala to horše. Chceš pomoct nějak? Nevím jak, tak ty vezeš novou techniku. Tak. Ty vole, já jsem dobrý. No, vidíš to. No, vrátil tím jeřábem jen tady. Pěkně. Teda dřina, ale... Jo, tak s tímhle se tady bude parkovat luxusně do jakýhokoliv našeho přístřešku. Ty říkám, že to je obrovský. No, tak se bude parkovat někde podél pola, no. A jo, šum. Z toho, jak tady najíždím na ty vanty, tak jsem měl největší strach, že se tohle stane. Dobře, já viď. Víme, no. Už se plní osivem. Nevím, něco se děje a něco začíná nějak štvát. Tak pojď dělat něco jinýho. No, jdi sbírat vajíčka. Je. Bylo trošku krutý, nemyslíš? Ne, akorát. Na Palovi jsou tady na tebe všichni zlí, vy. Nejsou. Jsi zvyklý. Hmm.
Proč to jako nechce vyložit tyhle ty tři? To je na to jak dělaný. Tenhle přístřešek. Na co? Když se tam trefíš. No, tak jsem nějaký 2-3 miliony vydělal. To je pěkné. Jsi vydělala 8, ale koliv ano, tak to je zatím pěkný. To jsem vydělala víc. No, tak jsem vydělala víc koliv. Ale taky jsme na to čekali 10 dní. A platil se toho debila, aby to. Tak. No a jak dlouho čekáš, než ti vyrostou stromy? Kolku. Pár dní. Já teda si jdu po to druhý. Já už tam jedu. Aha, tak víc. Ale je toho tam víc, asi. No stejně mě fascinuje ten traktor, jak to, že to jede 7.5. Traktor, že to jede 7.5. Ale má to jede 7.5, ne? Tak to je secí stroj taky novej. Tak jo, a já tam jenom dojedu, jo, ať tady. Tak já bych mu ten starý přibyl, vlastně to plný hnoj a posyba. To vysyp někde. Tam, to pozbírá ta nová. Mě dej vložit. Bel, a chtěla bys ten joystick? Já teď nevím. Uvidíme. To se domluvíme, když tak offline, až mimo stream. OK. Tak. Oh. Jaký by se ti líbil? Ale to má nádrž, to nechci. Peníze máme, tak... Škoda, že ten Querland je jenom 12-metrový. To by nám moc nepomohlo o ty 3 metry. To ne, no. Tohle mám nejradši, tuhle sestavu, ale to je absolutně nepraktická. Jak to? Tady na tuhle mapu. No to je, no. To dlouhý jak tady jde na široký zrovna tak. Tohle to je podobná sestava, akorát že v menším. Mě drahý. Já dám asi Condora klasiku, nebo Staru. 15 metrů, 14,4. Nevidím mezi tím rozdíl mezi tou starou a Amazonem. Já jsem tu starou možná nikdy neměla, já jsem vždycky měla to Condora. A je to dost široký teda. Ten kondor se umí složit líp. Mohla by si od pár centimetrů podpojit, no, že já to asi zlomím. Co to je za randa? Motorky. Takže kupuju? To já začím připravenou tuhle. Vyhrál to nakonec Condor od Amazonu, protože je stejně úzké jako všechno ostatní pro ty naše přístřešky. Ta stará byla strašně široká. Ty vole, ještě jenom pěkný. Ještě nám 5 zbylo, to je super. Ježi, tohle je co, Amazon? To je Amazon. A já táhnu doma bednára.
Amazon jsou ty Brazilci. To je mi bůh, hlavně, že to dělá, co má. Taky pravda. Už to valím za tebou. To je dobře, to je dobře. Jen val, val. Já to valím teda jenom 65. A já plus minus, no, taky. Chvílema. Velká technika na ty naše přístřežky, no, to bylo. Ale to nevadí, hlavně, že jí máme, jo, to bude líp. To každopádně. A... Bell? No. Ty jsi streamovala i Ark předtím? Ne. Dal by ti to kom? Jo, yes, jo. Úplně v pohodě. Ježiši, aha. Co je? Teď, když koukám, jak se láme ten bednár, tak z něj tak nadšená nejsem. Ne. Jako naparkovat s tím někam, to je odsus. Jo. Mhm. Láme se to jak vlekne, jak kára. Čtyři tisíce. Ej, mám na dvě dávky. To vypadá, že tohle budu 100% parkovat někde podél. A jak by bylo na stejně fajn, no to bylo, ale to bys mohli zimuseli mít. Ale to už, Ark je prostě stará éra, to už jako nebude, co bylo. Ale s tímhle asi jako budu odmítat parkovat do přístřežku. Ale už není taková zábava, jako byl. Čo, až to vyjde. Jenom o ty. Tam je ta mapa. To Lost. Myslíš, že to bude dobrý? No určitě bude boom na Twitchi, ty to pojedou, ty lidi. Ale tak Amazon je zaparkovaný. No vidíš to. Si to nebude tím, že se neláme, vo. Tak chceš vystřít a on to zkusí? Jo, on má... jo, zkusí to, to je paráda, uvidíš. Budeme parkovat asi někde jinde, sice by se tam hodil, ale to parkování s tím je natolik obšírně nepohodlný, že ztráta času. Koukej, a rapala hned první. Na něho hovno, už se mu taky kroutí. Tak, každopádně má větší, mnohem větší řidičské zkušenosti, tak třeba líbí líp jak na to. Mě potřeba něco jiného než klávesnici. Volant. To je na prdel, tohle. Je no. Tak to dejte k tady tomu červenému. K tý liště. Nebo místo tý lišty, tu lištu pichněte tam. Ta lišta tady zůstane. Tam je nejpraktičtější ta lišta. Kam s ní, viď? Jo, nebo tak, no. Projet to. Ale tady otázku, a co ARK 2? Nevím, já jsem na něj ještě upřímně ani nekoukal. Tak ono toho moc taky není ke zhlédnutí, že jo? Tam máš ten... Tak ho tam nech. To je úplně jedno, že nakřivo. Prd na to. Já vím, že ARK 2 se nezahraje, asi to bude zoptimalizovaný jako ten... No já už na... Já už na fobii mám vyoperovaný ten sráč z té ruky. Jo. Zase. Protože on ten Maďo se jmenuje, taky se streamuje a on hodně jeli ARK. A byli na fobii, ne? Já jsem jim tam párkrát poradil, když měli nějaký průser. Jo.
jo, tak jsme se potom dali do řeči, tak když šli potom na extensionu na toho závěrečního bosse, tak jsem se jako slušně zeptal, jestli se můžu připojit, a oni řekli, že jo. Já jsem tam přišel se svým tím robotem, víš, ten, to a dali ho tam gigantama, no. Jo, tak máme novou techniku, novou sečku, novou sázečku, super. Kultivátor. Super, to je super. Teď už bylo. Brambory, mrkni, já mrknu na čočku. Premium potato, 34. To je moc nebude bramburku. Ale bude, protože si radši naboucháme. Dneska jsem to byl nakupovat, já jsem si koupil dvoje hobžovy. Hobžovy, jo. Česnekový, to je síla, kámo. To je. Jsou dobrý, jo. Ty jsou jako česnekový, tak jsou fajn. Ty jsi měl včera hobžovy, ne? Včera ne. Včera jsem měl ty hnusný, ty slaninový. Fuj, nechci. Zbytek vyhodím, bo. Takže na ten budu. Pošli mi je, sežeru je. Ty spaseš všechno, ale. To bramburky, mi to jedno je. A pak nejsou dobrý, víš to, to dáš do huby a nejsou dobrý. Nevíš, kam jsem zaparkoval nivu? Já si jdu naplním mlíko a dovezu ho do mlíkárny, do prostěrárny. Koukneš na sejle, Míšo, jak na tom je? Jo, já jenom klidím ty palety, co se tady zbyly, jo. Ty, Braťo, ale víš, co musíme? Ne. Musíme tam koupit nakladač, nebo tam dojezd nakladačem. Kam? Do sejlárny. To je tady hned dole, to je v pohodě, tam dojedu klidně. Jo. Jo. Bela je hodně silná, teda. Pane Rapal, já bych se bál teda. Jo. Vám, tady ty přenáší ty přepravky, no ty vole. Jaký přepravky? Jsem uklízala to asi, jo. Byly poloprázdný, prosím tě. Jsou poloprázdný. Jednoho, ježišmarja. No tak. Hned zkazí všechno. Mhm. To je dvojka, kurňa. Nesedí náhodou vedle sebe? Jo, Míšo, ty jsi ale silná. A je skoro plný, ale došlo tady, i ta druhá přepravka je skoro plná, ale došlo mlíko. Měl by být ještě v cisterně. Bude ještě převozit. Jo, chápu, doplním Renet. Bude doplnit, ano, to chtěl říct. Chemikálie. Tak jak to vaří. To jsou kvasinky. To musí být. Tak. Zaplať pán Bůh, není taková spotřeba, to je super. A kde je to mlíko? Kam zabouchal tu cisternu s mlíkem? Ne, musí vzít jako zevnitř kyblíkama. Jo. Že uvnitř natankovaný v tom. Cisterna je zase už u ovcí, protože už jsem čekal, že se něco vyprodukuje, aby k tomu nabrám. Tak to tam nech, aspoň budu mít přehled. Víš, že to pak naberem najednou, aspoň budu mít přehled, kolik toho mlíka je. No já to jenom přetankuju do té cisterny, víš. No to jo, ale v tu chvíli musíš jít k té cisterně, aby se spodíval, kolik tam toho mlíka je. Když to tam necháš, tak přes tu tabulku s ovcí, jak se jim daří, tam je vidět, kolik toho mlíka máme. Víš? Já už jsem tady. Chci s nima dělat tuli. Jo, a ty fakt ty kýblety jsou teda rezavý, no pfuj, ty krávo. Ale 12 986%. To pěkný. Co 86%? Cisterna je skoro plná, jo? Ty brk, poslední balík byl nejmenu z Brazilonu. No to je parády. No, ty bychom mohli pošetřit na tu ropu, ať můžeme zase jít mrkev, cibuli, řepu, zambory. Až to do toho, mohla by si se potom sjet s tím nakladačem, to zkusím stihnout. Co? Tím nakladačem jsem mohli naložit ty bandasky, víš? Už. Já tam teďka teprve ještě pořád leju to mlíko. Říkám, já to možná stihnu já, tak to hledě. A když koukám, jak to přibývá, tak ještě dlouho budu. Kýble, vole, tam ne, to se blbě loví. Ještě on spadne kýbl, to je problém, dobrý je to. Jsi zvědavej na Vin Diesela, jo? V Arku. Jo, já nevím, bude tam ksichík, no. To je celý. Milionkrát mrtvej a mnohdy v takových situacích, že mu to i přeješ, ty jo.
Nevím, ale třeba to nebude blbý, tak jako třeba se kluci vývojářský po to poučili. Nevěřím tomu. I když Atlasem, nevím, no. Atlas ještě víc dovrzal než Ark. Tak ovečky už stíhají produkovat dost mlíčka na výrobu, jo? To je pěkné. To je pěkné. To možná bychom mohli ještě přikoupit nějaký přepravky na toho sejda, viď? Když koukám, jak rychle se plní. A čem to vůbec budeme odvážet do obchodu? Já už tam připraven. Nivou? To víš, jako na střechu, jednu na kufr. Aha. Myslím, že kvůli tomu bude koupat nějaký vlek placatej, víš? On tam má ten svůj. My jsme se na to mohli možná podívat. Podíváš se na to? Jo. Tyhle, teprv půlka, jo. To sraný kyblíčky. V dnešní době neznáte hadice do prdele, co? Tady budu tahat v kyblíkách. Tady, tohle to je. Lizard Modul 5. Máš dvě? Plastic boxes are easily. Máš dvě ruce, ne? Máš dva kyble, ne? Tak. To je pro hlapolu. To je ono. To je pro? Jo. To je on, no, ten vlek. Tak oku? No to víš, kolik se tam vejde těch boxů, taky vidíš? Ne. Tak ho koup a uvidíš, když se tam vejde víc jak dva, tak dokup to, co se vejde. Už se tam vejde víc než dva. Radši tady budu mít prázdný rezervní, než to pak nemít kam dávat. Jej. To prší dlouho, vej? No. Cheese palet, palet for manchingo cheese. Může vám to? Jaký mám si hrát? Manchingo. Takový vyblitě žlutej, nebo žlutej, svítím je. Myslím si, že vyblitě žlutej, ale jdu se podívat. Jo, žlutej. Jako úplně žlutej, nebo vyblitě žlutej? Já nevím, co je podle tebe tohle. A vyjádíme teda manchingo cheese, tak se pojď do toho, co vyjádíme. Já nevím, jestli já bych do té míchačky. Fresh cheese. To myslím, že tady není. Tak který? Tak jakou si koupila? Tu přepravku? No. Vlastně v gáži, vlastně v gáži, viď? No jasně. Může vám to žluknout? Ne. To už si koupila další, nebo co? Ne. To teďka donaběhl nákup toho... toho vleku. Manchingo si koupila. Ale koupím radši jenom dvě pro jistotu. Mhm. Myslím, že čtyři se tam vejdou, ale... Tak teď nevím, tak já přejdu s tím nakladačem, s těma vidlema. Z jarny, tam si vyzvednu jivu. A s tím nejde hnout ručně, musíš mít nakladač. 6000 litrů. Moc. Jako můžeš to zkusit, no, ale jako... To zkus. Jde s tím hýbat. Normálně to uneseš. Normálně to uneseš? Jo. Žádná to super síla, nic, jsem bys totiž ani nakladač dovnitř nedostal. To má za spodu magnety. To je pořád, Míšo, to není možný, ne. To na takových kýbů. On má 100 litrů nebo kolik, ne? 88% a 5300 litrů už tam je. A tam je další a podívej se, kolik má litrů, má asi 100 litrů. Ten kýbl? 200. Bo já nevím. Prostě málo. Voda a laminate board palet. Ale jestli měla být laminate board palet.
Podle mě to vědro má ve spod díru. Musíš to nějak ucpat, milá Lízo. Proto je tam ten kanálek pod tím kohoutkem, jí? To už je plný. No, 98% to mě asi jako nevytrhne. Ne? Plná. Už, potvoro. Tak, hotovo. Jenom to necháš moknout Sejra? To je tam more, jestli tohleto? Jeee! Kam šla ta přepravka? Prosím? Kam šla ta přepravka? Nevím, co jsi dělal. No ale to nemůže zmizet i s přepravkou. Jo, tady ještě kam jsi dělala nebo co? Co jsi udělala? Já jsem tady prošla kolem toho, tohodla a zmizela přepravka. A objevil se tady jeden koláč. To je super. Co to je? Až do ní klikneš, tak se to dá zase do té přepravky, ne? Nebo ne? Ne. Že ho vytáhneš. Je do prdele dveře to. Ty jo, máte posejru. To Francouzi moc rádi nebudou. To ne. Jak to z toho dostanu? Erko na tom štvenečku. Jo, a vyjela celá paleta. To kecáš, ty vole. Takže my tam můžeme mít nasyslených 45 těch plastových beden, plných sejra, v tom regále. A tváří se to jako jeden bochánek. Ne, že jsem se, ne, že bych se teďka nalekla. To trošku vtipný teda. Tak tady klikneš na siloček a vyletí ti taková kráva. Řekni, jak to funguje. Co? Tady je sice ten regál, jsem s tou klízí sejra do regálu hotovej. No. A u stolečku vedle pod okýnkama si ho můžeš zase vyzvednout. Tam ti píše i z kolika procent je plnej. Touto 2%, jedna přepravka jsou 2%, to je super. No. Je, to se mi ulevilo. Tak nevím. Nevím, jak se to dělá. Co? S tou přepravkou. Nejde ti nabrat, jo? Jsi u obchodu? Jo. Pojď, půjdeme se dívat v oba. Co to je? Je to podle mě upravený ten na bavlnu. Akrát tam není žádný jako... Tak ho zvedni. Rozhodně se sem vyjde víc jak 4. Můžu koupit ještě. Jako můžeš, nemusíš, jak chceš, když tak se vejdou do regálu, že se někde válet volně nebudou. Kolik se tam ještě vejde? Ještě 4 a 2 to tam máme, takže 8 se jich tam vejde? Hele, to asi ne. 1, 2, 3, maximálně 6, víc ne. Jich můžeš přikoupit. No a 2 tam máme, takže jako spíš tak 4 bych dokoupila. A to je jedno, když přikoupíš víc, tak se taky nestratěj. Oni nejsou tak drahý, že jo? Narovnej se. Vypadá no, skoro jako to naše výřivko v tom Valheimu. Zkus. Jedna prosím tě nepřitápě, jo? Jo, aha. Já mám takový jemnej dojem, že jsou plastový. Vyško, přikoupíš ještě 2? Ano, prosím. Jo, ten Rapala je fešák v té hře, co? Ty jo. No, taky jsem si tak kvůli vám vzal, nevím, jako motorovou košili nebo červenou. Kvůli nám si vzal něco, co ani nevíš, co máš. Jsem tady. To je dobře. Takový klid tu byl, co?
Tak dík, vím, palumpové. Jaj. Ještě dvě, ne, přikoupíte, to se naště vejde. Ne, my máme přece dvě ještě na tom, už tam. A ono víš, jak dlouho bude trvat, že se to vůbec naplní, toho mlíka. Co tam ještě jako bude muset navozit? Já myslím spíš, že i teď už máme jako zdravu. Myslím, že dvě, čtyři tam ještě vejdou, ale... Já bych to už neto... Já si myslím, že to stejně budeme prodávat dřív, než to celý naplníme jenom kvůli ceně toho sejra, že budeme potřebovat zase prachy na něco. Ty jo, jak to připásal. Hezky, ty jo. Hle, tak pápa! A ještě dvě. No. Tak já jedu. Tak pojeď. Přemýšlím, že to naše pole 26, tu trávu, že ji prostě přesejem něčem jiným. Teďka. Pak... Já bych to ještě posekal teda nejdřív. Pozbíral. Jo? Můžem, no. Na něco chuť doma nic nebylo, tak jsem si upražoval. Buď bychom tam přesejeli něco jiného, nebo bychom museli překoupit pole, protože ty dvě nám na to prostě nestačí. A tohle pole je, zase tak často se mu nevěnujem. Ty 26. Nevěnujem, no, aby jsme to vůbec jako stíhali, víš? Máme lepší techniku, teď budu stíhat všechno. Všechno. Akorát, že soused, i kdyby jsme chtěli nový pole, tak soused si zasel to pol, to bys ho kop do... Úsměvu. Tak. No a druhý soused, to je to pole, co mu to tam mám furt tak jako chuť přejíždět, tak ten tam má cukrovou řepu. To by se nám hodila pro prasata. Můžu to sklej? Kdybych měla čím, nemám ještě pořád tu ropu. Nevadí, máme spoustu nový techniky a můžeme sít zase jiný věci. Čau, šlepeče, prtí švejce. Jedna... Pepina. Druhá pepina, třetí pepina. To je pepin. 100 pepin. 100 pepin tady tak různě běhá. Nebo 99 pepin na jeden pepik. Ježíš, jo? Ano. Nevěřila by si, jak mu to vychází. Jo? Co padu z járny. No ne. Jo. To je přesně. Ovce, vlna. Já nestíhám všechno. To se to pak nakládá, no. To tu nech, ne? Ten pro vlnu. Nebo já jedu teda evidentně pro vlnu. Tak já ji vemu klidně, jestli chceš. Lehko. Aha. Co slepic uklidit, ty vole. Pastor má ještě teďko odpolední, co? Ještě to jednou, pokud má volno. A už jede na ten, ne? No, pokud už, no, jede. To má kousek od baráku. Jo, takhle. Já furt čekám, kdy se tam doplní ten poslední koláč. A on se tam furt nechce doplnit. Už tam je. Ne. Už tam je? Fakt jo, se to z toho dořek, tak už tam je. Tak nejsem žádný vůbec, ne. Ale má to 5903 litrů, takže sice se tam ukázal, ale není komplet. Je docela dobrý téma, o tom bychom mohli diskutovat. O čem? No jestli pan Rapala blbec. Jsi fakt dobrý. Jsi naběh, ty vole. Nesmíš takovýhle to dávat mi nahrávky. Mě znáš? Je to super, věď kopolo. Mě to... Mě stačí málo dneska, jo. Pak... Já jsem hrál s Vaserem, ty ve, víš co, to, tam tyhle ty narážky, ty ve tom... Kdo zaváhá, nenaráží, je mi to jasný, nebo naráží, ale úplně jinak. Když jsme hráli tanky, že jo, ty jo. To bylo hrozný. Tyhle dvě pole stejně budou jednou naši.
Ale vypadá to, že je ta, že je důle hotovo. A za dlouho, když koukám na cenu. Čočka. Čočka? Mhm. Jo. Vyrostla. Jo. Vyrostly ty vaše lentilky. Ano, prosím. Víte, jak se učím, no jo. Jsi velmi, velmi šikovný. Já vím. To je všichni dobrý, ale zase napadlo trochu šetřet. Cože? Nič tu včet. Co máme šetřit, nebo co? Cože? No tebe. To je v pohodě, vy dejte zabrat, mě to nevadí. Já jsem tady od toho. Já musím být hodnej, ty jsi ode mě jenom 45 minut, že jo? Takže jako bych nedostal přes držku. I to se může. Přesně. Já mám výhodu. Co? Konec světa? Se blíží, jo. Ten jednou musím ještě posekat. A nejdřív to vlnu. Já už tam ani jedu. Vy se nezastavíte, to je hra na hovno, tak teď si nemůžete ani odpočinout, že byste si sedli u baráčku, dali si čajíček. No můžeme být třeba prašelou, tak jsme si mohli dřepnout na řík. Jo. A ne, my jsme šli dělat sejra. Kupovat nový přepravky. Techniku. Nezastavujeme, máme zpoždění. Vyrovnávat, vyrovnávat. Tam náhnou. Pozor, ty kolečka, no to je vymakaný. Jak jsme ti co? Zkazili. Vy tebe? Ty jsi zkazil sám, už jsi zkazenej přilez. Od kdy? Tak možná, když jsi zrovna spal. To jsem dělal zvuklo. Úplně všechno. Ono je tě dost, ty jsi pěkně zlobivej. Lentilky jsou zapákače, to jim nedá. Taky ne, se radši nasyslím, teď zase jim. Kukuřici, ať můžem se podívat, na, ať můžem mít ty prasata. Ono je 66 tisíc. Bárekom na ty lentilky, barek byla okolo 80 tisíc. Jo jo, ty vole, to máš tady, ty máš tady reklama. Málo myslím za malou. Byla okolo 80. Já si to pamatuju včas. No nic, tak já to nechám asi naloudovaný. Co? Klidně to můžeš odvíct do textilky, tam to vysypá, tak máš prázdnýho gaze a až jednou, tak... A to je jedno, to tam ne, prostě to jenom vytáhně, ať se dělá další vlna. Jo, když jsem za bába, když přišel na půl, tak jsem se trošku studial. No. Ježe. A většinou poprvé posílám Vasera, potom až přijdu já. Děláš dobře. Protože on to tam zkazí a já to napravuju, když jsem hodný. Ježe. Jsi úplně dobrá, čeč. Jo, jo, jo. Ty trošku vynechala. Mhm. Dobré. Ahoj. Jsem obluch. Vždycky znovu. Já si musím zvyknout. Otací možvánci. Ne, můžu se zeptat, proč máte John Deere Combine a tu lištu k tomu? Než bych to byl nějaký detailový starotěrný, ale to je zajímavá kombinace. Proč? Protože tato má kolečka. Protože John Deere nedělá převozní lištu. Dělá na modubu, na to, že kdybych ti kecal. Nevím, jestli na modubu nebo na LSK byla. Oni nějak úplně nekoukali, ale prostě nemáme prostě tuhle lištu. No. Jo, chápu, chápu, chápu. Takže v tu chvíli jsme měli jenom dvě na vybranou, ne, červenou a žlutou. Nevím, jestli ona přišla menší zlo. Ona je, no. Je na John Deere, a ta je na Case, a pak je na New Hollanda a John Deere je nadělána. Tím by asi nic vzpůsobil. Jako on možná dělá, já jsem ji taky někde už viděl. Ale my jsme nechtěli tahat, kde je další zlo.
To je pravda, to je pravda, to je pravda. Zase jako, jsem z toho kraloč. Tak říkáš, když to je, když to je, když to spíš učil. Tak, já jsem taky zase. Já jsem dneska našel takovou krásnou malou mapku. Tak jsem si ji stáhl a tu ji dneska hrát. Pak to je za mapku? Kecal bych ji, ale zkusím ji popletat, ale nechci kecat. Já si nešel. Teď asi za tím jdu, já nechci to řeknu. To bylo zimě už. Nechci, protože jsem nejde v farmíky. Já mám pěti. 1015,4 hodin, to vyšlo? To je hezky. Jída, zase děláme slávu. Jo. To je za dobrý prachy, ne? Jo, peletky jsou fajn. Já jsem se teďka otočit, aby se ke mně mohl najít s manem, nebo abys prostě mana potřebuju. Mám skoro plný bunkr. Tebe může. To je nějaká německá mapa, jmenuje se to Hoftalbauer. Tak to neznám. To neznám, to nemám ani vyslovit na to, že bych to znal. To už jsme dva. Já už jsem u tebe. Jo, já mám 94%, vydrž, už to bude. Jejda. Toho by tě na ně zlomil jazyk, ty. Víď? Jejda. To rozfrčelo. No, píš to. Jo, nádhera. Kopolo píše, za nějakou dobu se vrátím. Jestli ne, tak se uvidíme na příští streamu, zatím ahoj. Ahoj. Tak ahoj, mějte Kopolo. Mějte se, pane. Tady už si našel. Můžu vám ji tady postavit, si chcete. Můžete kouknout, na co teď hraju, jo? Dávám to do módu. Jo. Můžete se kouknout na LS novinka v top. V topu, ano. V topu je třetí od zvrchu. To pěkný. Taková malinká mapka. Hoftalbauer. Ano, ano. Tak nějak se to jmenuje. Tak jsem debil, jo, jsem debil. Ježíš, ono to má i tu, jo. Máš na mysli? Ono to má i příběh. S manželkou Anou koupili fakt. Ježíš, to je malinká. Pro jednu ty bylo úplně super. Však právě. Jsem to dobře. Tak to jsem řekl, že to zahraju. A já ne. Chopá dobře. Ale tu stojí, jak nevím co. Že je celá špatná. Jo, 5 lidů. Bacha na to. Tak já asi vezmu tu, ne? Vele tu vačku za traktor. No můžeš si to, můžeme to připravit, ne? No na takové mapě máš 10 strojů, jo. Dvě vlečky, tři vlečky, lištu. Ty toho máš, cože? Když jsi byl docela bohatý, ne, koukám? Byl. To si myslím, že manželka Anna může být spokojená, ty vole, zdarma té techniky. Zala si evidentně bohatý je týka. A jednoduše ti řekl, že ty máš 1, 2, 3, 4, 4 traktory, 1 kombajn, manipulátora, 3 vlečky. Vole, to je kalka. Na řepu, vyhorávání kompletní sestavu, 2 kultivátory, podrývák, 2 sečky. Vole. Kuhan postřik, kuhan rozmetač letků, pepáčka, joskin na digesta, plečku, Kotinger sekačky, kuhon a kuhon nahrabovák, rozhrabovák, teda obracák, pardon. Mm-hmm. To jako dostaneš hned jako do začátku tohle všechno, jo, tak to by mě nebavilo už. Protože ono to má příběh, víš, jako že jsi dostal fakt od svého dědy se svou manželkou a začnete na tom pěstovat. Komplet jakože na zvířata krmivo, vodu, nakladače. Prostě, máme ačičovače, tady ači začínáme s minimum techniky a minimum věc.
Je tyhle ty velký, tak tady máme chvilku. Jo, a já si ty mapy asi nestáhl. Ne, čo, Majkovský, ty jsi cigara? Jo, Majkovský, na domov, si zítra koupím. Už běžím plnou dneska. No to vůbec, 41%. No, tak jdem to prodat a nakoupím si své stroje pěkně. Že jo. Já teď jsem tam nechala Boba na velkýho slámy. Nevadí, já si chtěl. On bude mít paletovač radost. Já si s tím nějak poradím. Mám dotaz na pana farmáře. Včera jsem viděla, že pole normálně zorali pluhem a dneska ho přilítávali kultivátorem. Proč? Ono, když to... Ono, to se to dělá hodně, ono vlastně, když to obrátí, jakoby zoraš, tak jsou tam velké hroudy, tak tomu se říká předsetivá příprava. Takže to rozbíjejí pak těm kultivátorem. Jo, oni vlastně, když to pouráš a necháš to dlouho, tak tam jsou velké hroudy. Tím pádem, když nemáš sečku připravenou jakoby do toho věd, tak tu sečku můžeš zničit. Tak oni to jakoby udělají. Mají podmítka. To je prostě kultivace. Oni to zkultivují, rozmělní tu půdu a potom do toho můžou sét jakoby. Protože někde se neurá, někde se třeba jenom to projede podrývákem nebo nějakou takým kombinátorem, ať se to načichrá a do toho se seje. To se musí říkat do žlutého. A vlastně to je jako klasický pouráš. Kultivuješ, zaseješ. To ve farmingách jako ještě nemají vymyšlené, protože když ty pouráš a pokultivuješ, ta textura vezme si stejná, jo? Vlastně ty můžeš rovnou do oraniska začít sejet ve farmingu, jo? Což je takové... Takže to takové... Zkreslující. No, ještě se třeba vezmou brány a ještě více to rozmělně, ať tam nejsou také hroudy, jo. A tak uděláš ve farmingu, tak to neudělá vůbec nic, že už to je takové. Ono se většinou dělá, že sklidíš pole, pak ho pohnojíš, bude jako močovinou, hnojem nebo něčím. Když to děláš digistátem a močovinou, tak to se vlastně ještě prokypří brána, nebrána, podrývákama a nebo diskama nebo radličkovýma kultivátorama. Vlastně načechráš tu půdu, že to přerušíš ty, jak se tomu říkalo? Vlákna, kořeny. Jo, no, zničíš plevely a ještě druhé, ohledně vody, vypařování vody z půdy. Ať to tak nespoň. Jako drenáž, jako drenáž. Jak se to říkalo? No jakoby zabráníš tomu, aby ta půda vysychala, aby nebyla suchá. No, aby se neodpařovala voda prostě. Ano, že si zadržíš vlhkost. Ty uděláš jako dvě věci naraz. Zničíš kořinky jako plevelu a uděláš tady to, že? No a pak se do toho, to pak vlastně se do toho ještě třeba dávalo hnůj, jak jde, jak kdy. To nám kreslil učitel na tabuli, tak brčka. Jako na vody. Pozorně žádná, ale to docela alchymie člověče dělat no, parní jako takovou. No a to máme na rybářské škole zemědělství. Už asi jedno, ne? Ne, není. Ty jo, nevím, jestli to je nebo se couvnu. To nevím, holka, jestli vyjde. Ne, já tě uhnu, já tě nějak odbočím, ať nejseš v tom. Víš, bych mě dal do toho doplodili. Já si ti takhle to, jo? Že se jednu slámu, je mi prakticky jiný vykutná, ale... A když ten učitel to bere tak vážně, protože jak má vejšku... No to dobře, ne? To dostane nějaký blbce, který na vás prdí. No já bych radši dal blbce, protože nás to... Ty kamo, upřímně... Aspoň tě to naučí, tak buď tam chceš chodit nebo nechceš, víš? No jakoby chci chodit do té školy, ale ne jako k čemu mi bude zemědělství u rybářů, víš co? A tím je ty děláš co ze školu, prosím tě? Rybářskou. Ty fakt zemědělství upřímně govno, no? No, jako je. Já nevím, proč to mají v osnu, no. Jakoby jo, u rybářů jezdíš traktorem, ale nic tam nevoráš, až tam za sebou. No, odvan, jasně, no. Který máš cít a tohle, jo. Tak
Tak třeba nemají tolik látky, by vás mohli určitě vám tam bude přihodit. Na druhou stranu vzdělávají tě, co se týká jakoby to, dají tě řidičák na traktor, takhle, a ty sám říkáš, že rybářem být úplně nemusíš, máš větší možnosti. No, to je taky pravda, no, že si můžeš vlastně od toho bodu, nemusíš se seknout přímo na jednom bodu a můžeš jít dál, že jo. Máš rozhodně větší. Já si myslím, že když budeš jo chtít, tak budeš mít větší šanci se dostat svou na vysokou zemědělskou. No víš, jak ono, jak si říká, že papíry na traktor třeba potřebuješ v lesnickém průmyslu, jo? Třeba na nějaké harvestery, ono se to bude pod traktor, jo? Ono se říká, že když do zemědělství potřebuješ papíry na kombajn, ale papír na kombajn neexistují. To je dvoutýdenní proškolení kombajnu, které, když jdeš do zemědělství, i když ho nemáš, řekneš, já ho nemám, no co, oni ti řeknou, tady máš pačku, tady máš to, výsevek si nastavíš podle tabulek, ahoj, naschle. Jak to je teda, jo, nechci zase lhát úplně na stream, já tež nevím všechno, učím se sám. No jasně, no, tak je to asi o tom, jestli to je třeba státní podnik, nebo prostě se obrané, nebo... No, když říkáš. Taky dělá hodně, co myslím. A víš, jak v tom zemědělství, ono se většinou spolehá na agronomii, že vlastně ty, jak tam přijdeš, dostaneš zadanou práci a většinou dělá za tebe agronom, jo, bo ví ty parametry a to, oni mají vysoké školy a tak, že. Máš prostě, jak ve fabrice přijde nějaký vysoký míst, zadá ti práci, ty to musíš dělat, že. Tohle zázraka, já jsem se úplně těšil do třetáku, že se zbavíme chemii úplně. No, zbavíme se, ale... No, v zemědělství, no. A ta chemii asi potřebuješ, víš co? Jako hydrochemii, no, a ve druháku máme i v závěrečku, tak máme ve druháku, určitě třeba. Že jak ono třeba tady, já tu okolí sebe mám plácnu, jo, do 10 zemědělství, někde se orá, někde se jenom podrývá, jo, že, a teď to prostě je to nějak různé, všelijaké, jo, někde to dělají tak, někde to dělají zase naopak, někde to zase jinak. To je zvyk, jako třeba bych byl asi toho. Víš, podle lidí, času a podle strojů si myslím. Ale taky podle toho, jakou hodinu chceš sejít, že jo, taky. No. Vem si, že tady na spalově se taky dělá kukuřice a poté bys měl orat, oni ne, oni to vezmou jenom to podryjou. První to vezmou těma diskovým kultivátorem, no, to vůbec nevím ty názvy, už to je tež odbornické názvy. Tím to vlastně přejedou, takže roztrhají ty kořeny, plevely a to, pak to jsou podrývákem a pak to skultivují, a to pak se jo, že. A správně bys tam měl vlastně prvné hnojivá, že? To orát vlastně chvíli nechat, odležet, pak bys to mohl skultivovat, pak bys tam mohl dát jako MPKčko nebo přihnojení, jakoby ten nastart, jak se říká. A to je strašná alchymie, ty vole, teď. Je, ono, ten postup je takový kvantální, že jdeš jako... Ještě jsou balíky na střeše. Koho? Balíky na střeše, má? Jsou balíky na střeše, nevím, jestli to jako, že... Jak to může přijít, tak je to jako možné, že to tak má být, anebo ne? No, tak třeba měl nějaký, třeba měl nový nakladač s vysokým ramenem, tak si to chtěl vyzkoušet, víš co? No, to možná. Prčic. Ono by se tady tudy dalo projet, okolo sousedovic pola, kdyby tam nebyly ty stromy. Jo, tam jsou balíky na střeši jako smátku. Jako dekoračka? Ne, moc široká lišta. Nevadí, nebudeme líní. Mám traktor, potřebuji vlečku. Jsem nasral učitelé hned první hodinu, jsem se ptal, čím bych se odnal nějaký menší políčko. Jsem toho řekl, že bych vzal motorku, vzal bych tu motorku. Jsi blbec. Měl jsi největšího kvadráka, který bys našel na firmě. Musíš mu říct čas o peníze. Tak já představím, má nahoru, jo? Tam je jiná, tam musíš ho vysypat. Vysypat? Jo, no tak jo. Ty se mi kultivovat nebo budu rovnou sejít, ty škořící. No 9 metrů je moc na tuto mapu. To je malinká, no. No to něco menší, jo. 3 metrů se mi fakt nechce, na tom 6 metrů bych šel. A jo, to je ten adapter, to si vezmu. Když to myslím, že se koupili 18.
Třeba na medvědí, na medvědínu jezdil 22 metrů, jak už budem. Ale raz často prostřídat, vůbec to není na škodu, upřímně. No jasně. Tak, tady jsme, tady potřebuju. A to je vlastně kam ostatní slavněný pelety, nemáme, ne? Ježiš. Ježiši Krista, proč jsem z toho začala dělat drť? Protože nemá slávu. Jo, no tak tím líp. A že to házelo stejnou jakoby animaci, víš, jako kdyby to mělo mít slámu. Ano, než si to všechno vždycky do chvíli trvá. Třeba jsou mapy, z kterých dělají z řepky dělat jako slávu, když kouká jako upřímně. Tak ono by nemělo jít dělat slávu, mám takový pocit ani z té čočky, ne? Jelo, bacha na to, v realitě se že řepky dělá slávu. A čočky? Čočky asi ne, ne? Čočku jsem, za, upřímně za tu dobu, co žiju, tak jsem ještě čočku neviděl ani se sklíze, ani kombajna čočku jsem neviděl upřímně. Ne, nevím, já si myslím, že ty čočky jsou tak takhle sklíze. Vím, jak si sklízí hráši, ale čočka nevím, pak upřímně, teď co bych... Bude stejně, čočka hráši. Nevím, čeč, jestli jako čočka. Je to možné, fakt nevím. Keď se bych vám neviděl, jsem to v životě, na živo. Fakt nevím, fakt nevím. A tak my to máme fakt jako se nám dělat. Ale to vím, že to zabaví po večeru. Normálně zakřič, jo, až budeš mít to. No, to sojových bobů moc nebude, tam je malá výtěžnost. Takže, žádnej stres. Já jsem se zamítal, co mám nějaké právě problémy. Když jezdíš na motorce? To se nedělí. Proč to budu objížit třeba 5 kiláků, když to můžu tím přes pole? No. Ono je rozdíl, jestli to pole zaseté nebo není zaseté. Pozor na to. Když je zaseté, tak bych to nedělal. Když je sklízené, tak třeba autem, ať zemědělství v podstatě nemá co říct, jo, když to je zase, když to není zase, když to máš přímo sklízené. Jo. Akorát, víš, jak to je zemědělce, ale třeba když jsme dělali píčoviny autama, jezdili jsme po poli, tak jsme čekali, až to borci sklídí, to sbírají slámu a než udělají jakoukoliv úpravu, tak jsme do toho věli, jo. Nic nám neřekli, jo, ale jelikož už pak to zašli vyjíždět a desítce svít, tak už jsme pochopili, že asi ne, že jo. Asi by vlastně. Že ničíš jejich práci, že jo. No vlastně ničíš celkově, že práci, jídlo a také věci, že jo. No to si na tyto mapu mám velký kombajn, ale ten pocit. Byla taky sranda, když nás naháněl s traktorem po lese. Že z toho člověk se strašný zmetek. To jako jo. I toho vado. No, tak ty bys toho neměl prdel, kdyby tě naháněl dědek v traktoru, když jsou tam... Tak já bych mohl hlavně úplně zdat důvod. Už to na druhou stranu jako... Spíš je mi ho líto, že vůbec musel. Jeho hlavně jako nezavdal důvod, že jo? Ale to bylo třeba potom kvůli takovým věcem, že jsme mu jeli přes polní cestu. No tak asi na druhou stranu je to jeho majetek, vole, víš co? A na první stranu myslím si, že ty provokace tam byly tak častý, že on už je prostě alergický na cokoliv. No jasný, ale... Teď si to oplotí, víš co? Ale ti tam dá bránu. Tak to je dobré, ty mu řekneš, že si to oplotí, on ti řekne, že máš 40 hektarů, tak už vidím, jak potí 40 hektarů. No, to by se trošku posral za ten pod, zaplatíš už jak za ten pozemek. No jasný, ale... Tam není Ala Arabel, tam se prostě do toho zamotal, že seš jouda, no. A já tak víš, jak to jsi, nemůžeš takhle brát, víš, jak to je, taky by ti to sralo. Aha, tohle zákona, víš, no, to budeš tam na tebe. Ale zákona, prosím tě, nebuď chytrý, jo, vždycky baví, když někdo vytáhne, podle zákona se můžu třikrát posrat. No tak ty vole. Ne, ale prostě nemůže, když zavolá policajt. Ne, jsi zbožil, ale policajt, když bude zkušený, nebude udělat problém jiný. Protože mu tam vědeš, on ti řekne, nejezdí sem, tak to je to pryč, že jo. No, ale
tak když je ten člověk normální, tak OK, víš co, když je to potom takový nasraný děda, který na to rovně když neřvá a dává ti, tak ho se reže jednou tolik, že? No dobrý, no, ale co když tam těch takovýchhle šílenců, jako seš ty měl zatím 30, no? No, můj tam udělal kluci ještě na 4 spolkách. No, tak jako jasně, no, tak. Tak ještě, aby nebyl naštvaný, vi? A ty tam musíš jako pakojet, no taky, vi? Když už u toho zákona, tak motorkaři mají výhrazené trasy, jakože jo, mají svoje okruhy a také věci. A ty skvělce taky nemůžeš jezdit úplně všude, nebo neměl bys jezdit úplně všude. Ale že si tak na datách nebo ne? Asi jsme jiná generace, člověče. Máno. Ale tak jako chápu kluka, že prostě si chce zajezdit na motorce, ale máš okruhy, že jak chci dělat problémy, že to je zbytečné. A určitě tam máš i dost lesních cest a takovýhle věc, kde a můžete jezdit. Mojí motokrosových tratí je všude vody dostupné, že jako... Víš jak, radši si vyblnul na motokrosovou dráhu, když ti nikdo nic nemůže říct, jo, než prostě... No, ale my jsme tam nejeli, jako po polňačce by ti teoreticky nic být říct neměl, jo, když jdeš normálně po polňačce, nejezdíš po poli, tak by ti teoreticky nic říct neměl, jo. Já jsem tež jako jezdil na motorce po polních cestách, nikdo mi nic neřekl, ale na pole jsem prostě nevěděl, dokud jsem nevěděl, že to pole je sklizené a bude se teprve s tím polem něco dělat, jo. Když jsem věděl, že už má podlítku, různé také věci, tak už je to také blbé, víš jak. Že mu to stráví x hodin času, já nevím, že už jo. No, nafta, opotřebení, různé věci, jo. A stojí ho to prostě těžký prachy, ne? Nebo ještě potom nahání policajti, tak jako, co máš dělat, když to přes to pole. Ale to. Nezavdá důvod, co to říkám. Víš, jak policajt je taky policajt, protože policajt to má taky svoje alezy, kvar tady u nás, vole, to je také, to jsou dementi vysloveně, jako, to je cítka, že říká, co chce. Já když prostě jezdím normálně, papírama, nenalitej, tak mě chytají, vole, čtyřikrát denně a tady píčovič, jo. My tu máme dvě benzíky, abych nekecal tak do 5 kilometrů od sebe, možná i míň. Vyjel jsem od baráku, jednu benzínku mám 100 metrů, dobré 200 a druhou mám tam na druhé straně města. Já jsem na tu první benzínku natankoval, jsem, než jsem stihl natankovat, tak mi chytli, dávali mi dechovou, drogy, všechno mi kontrolovali, říkám v pohodě. Kecal jsem tam, bo tam ještě přijel kamoš, tak jsem to tam zaparkoval, že kecali jsme plácnou hodinu a půl, jsme asi kecali strašně dlouho. Vyjedu z té benzínky, bylo 8 hodin večer, jedu za kamošem do Jičína, že jakoby tam do vedlejší vesnice. No a ti sami policajti mi chytnou na té další benzínce. Já říkám, pánové, nejde vám to trapné. A co, alternativní kontrola? Já říkám, už jste mi jednou stavili. To auto, co tu mám já, to mám jediný já, protože tam mám na kufru asi 40 000 nálepek. Tedy Wi-Fi a kafe, to tu fakt asi nikdo nemá, co tak vím. A mě chytáte. Říkám, halo, tak jste normální. Dvakrát za jeden den, v rozmezí 3 hodin. Takový blbý, no. No. Tak říkám, mohli uznat to, že jako asi to není dobře, no. Tak jako. No říkám, cigáni tu jezdí na lidi, lidi tu jezdí jak hovada, já jezdím podle předpisu, protože nepotřebuji problémy s váma, kde si chce si a chytáte mě, jako, tak jako trošku, halo. No, vy jste byl nahlašený, že děláte bordel. Říkám, já tady s tou Fabio na 4 MPI, to nevytáhne ani kilo, já to mám dělat bordel, já prosím vás. Že vám to nějak rachotí, říkám, prosím vás, vstupněte si tu výfuku, já vám to dám na plné kule a uvidíme, komu to rachotí. Vaše oktávka nebo dáče a dáste rachotí víc, jak to moje. A jestli tě někdo nahlásil, tak oni prostě musí, ať chceš nebo musí, nechceš. Jo. Jestli tě tam spíš bych koumala tohle, že tam má někdo na tebe pivku a volá je na tebe a oni s tím nic neudělají, oni to prostě prověřit musí. Co? Chceš koupit to svůden silo? Jo, mě se ještě štve, že nemám kam dát ty pelety. Tak jo. Ale jak kam ho dát, aby to bylo dostupný do paní. Tady je takových... takových přistřežků, že to není tam pera. Já jsem musel sebe, to musel nebyl zajíždět. Máte nějaký server nebo hraje ten tak? Máme server, no. A hrajem na něm jen tak. Počkej, nešlo ono nějak klesat s tou stavbou? Jako šlo, ale blbě se tady s tím to
Staví. Ctrl-QE, už to mám. Já nemám ráda to stavění ve farmingu, to tam to ulítne, pak tady lítáš jak blb a furt zarovnáváš. Na... Ono se to nejlepší, ono se to jmenuje Place Anywhere, ten mod. No, a ten nám dělá pandavy. Ano, ten dělá, to se dělalo tak, že většinou hlavní nebo někdo na vyšších místech, co jsme měli server my, stáhl mapu do singlu, jako save. Jo. Udělal prostě to, co se potřebovalo s tím Place Anywhere, že? Udělal to, pak tu mapu nahrál zpátky jakoby na server a hrálo se tak, protože ona v single player, v multiplayeru dělá strašný bordel ten mod. Ono ti to udělá taky sideboard mode, že se z toho chceš někdy... Ale dal mi ho takhle, co ty na to? Můžeš to zastavit a podívat se, kolik stojí normálně peněz? Vydržíš o 30 tisíc, to ti povím rovnou. Jsem tu... Ne, v eurech. Ne, no, eurech, no, to jsou právě v korunách. Tak ti to sype vedle. Tak hlavu vždy, že to sype do toho, ne? A tak já vím, že jo, ale nelíbí se mi to. Radši si trošku přistrčím náklad. Co ty na to? Kde to je? To je tam, jak máme uskladněný taková ta jáhama, nebo takový ten sosy, kde máme uskladněný ty pelety. A je tam nebude moc vět? Co tam chceš dělat, aby se tam skladovat nejde. Ale my nevíme, k čemu to je, tam vedle je ještě nádrž, to na něco pravděpodobně bude, ale nevíme, k čemu zatím. To nemá ani výsypku, násypku, nic? A má to nádrž na vodu. Trapala? No. Na něco to bude. Víš, kde jsou Štěpánovice? Co mi to říká, no. Kde se zbudí za Třeboně. Chceš vědět, kam s tím silem? No. Tak prodej to silo na to vápno, který my tady v životě mít nebudem. A dej to tam. Si ho navápnu. Je naproti bramborám. Tak tam jsem ztratil svoje první 3 body. Hezky. Stojíš si ho navápnu. Nebo to nejde evidentně. Když tam je, tak musí jít prodat. Stojíš si ho. Počkej. Jo, tady, tadyhle. To je ono. Mhm. Vápno. Tak ho prodám, no. Jo? Mhm. Prodej ho a postav to tam. Mělo by to plus minus tak nějak vít. Dobře, a kde je teda v tom případě? Naproti bramborám, na skladu na brambor. Dobře, tam bude teďka díra. Jo, tady. No. Jsi nějak otáčel to? Pod mapou, ne zase. Cože? QE. QE, že se otáčelo mapou celou. Je. QE. Shift a levou a pravou šipku se otačí tou danou budovou. Že tady jsou zase ty do prdele. Kdo co? Sebravky pitový. Jo, jenže s těma já nic neudělám, ty jsou prostě daný na mapě jako... Tak budu muset dát takhle, no. Tak tady víc doprava. A můžeš se kolik stojí? Jo. A bylo v ostatních, vy? No, různé. Ne, sile, na konci sil. Jo. Sila a úplně na konci. 780 300. Ty vole, tak já tomu za 718 315. Takže nám pěkně. Tak to je fajn. Je myškou, aby si ale popojet s Urálem, prosím, dopředu. A když v něm sedíš, tak jak s ním mám popojet dopředu? Aha. Tak se to portne na to silo. Tak ho tam dávám. Kdo by hrát s váma? Dobrý kolečko. Já, povedlo se. Proč to nedá víc dozadu? Protože jsou tam neprojedeme, tam jsou ty přepravky. O, takhle je to strašně vypít. No, vidíš ty přepravky? Jo. Tak proto. Tak protoč. Mhm. Ještě jsem se chtěl zeptat, kdybych někdy chtěl, šlo by, že bych si mohl zahrát s váma? No, ten lidi se na nás strašný profi. Nás by to s tebou asi potom moc nebavilo. Ne, to bych si chtěl. S náma by to nebavilo. To není pravda. To dvakrát neříkám. Co je tohle? To je páza se šťouchá. Ty vole, konečně, že je, podívej, je to pěkný. Oblíbené silo, ty vole, je tam.
Jsem převezem všechny plodiny, ne? Teď o tom zrovna přemýšlím, že se zruším toto silo, nechám si tohle. Jo. A prodám všechny ty ostatní silo a vem to vzít sem. A vem to i vlastně přijít střešky. No, minimálně v tom zeleném hned vedle, je tam něco v tom? V jakém zeleném vedle? V tomhle s tom. Mám možnosti, jestli tam něco v tom je? Jo. Jo, on mě přejel. Ty dobytku. Trapalo. No. Alfa. Seno. Jak? Na seno alfu. Máme v tom alfa, něco seno, uloženýho? Alfa, seno, seno. Máme v tom něco uloženýho? A je pet. To prodej. Ty vole, prodaš nejde. A budeš mít něco, tak prodaš to, co máš tam. Proto jsem se zeptala, jestli tam něco je, že já to nechci prodat. Pokud tam něco je, tak si to chci nechat. Ono by ti to mělo ukázat nabídku. Jestli to chceš prodat a vypíši ti věc, co v tom máš. Ale co, kde to vezmu? Technika. No jo, ale ty brďo. To tam musí být. Ne. Tato budova tam speciálně není, jo? Ne. Je tady Farm Silo Gold, CCM Silo, Mixed Silo, Silo Maze Plus, Grass Warehouse. Hledáš. Hej, to je ona, prodávám. Počkej, počkej, hej, hej, jsi si jistý, že je to hej? My jich máme několik těchto budek. Vy, protože se tam dá podělat ten hej, hej, seno a ten koňský. Víš? Ten hej, firehouse. Tak jo, no, tak jo, tak prodávej. Tak schválně si zmizí, tak se koukni, jestli zmizí. Jo. To je najednou místa! Že je to, že už jsem tu. Hele, asi zatím ne. Nebo nevíme, že jo, ale... Na ty vodní melony chcem dělat, že jo. Tohle už jsme si obklíčili něčím jiným, to je v pohodě. Tu něco ještě takového... Nemáme to... silo to CCM silo, to je silo na... Máme tamhle. Kukuřici a takovéhle věci. To, jako to na... máme, no. To máme. Na belety nějaký a tak. To máme, no, to bude potřeba na ty prasata, to co se. Máme to prasečí, které mimo mrvu, hnůj a tak, to se taky napadlo v tomhle. Jo, a tadyhle corn siláč, story silo, to silo na to silá, to necháme, vej. To necháme, to využijem. Na trávu, tam něco máme? Na trávu... Nepotřebujeme, když balíkujeme, ne? A... No to je kde? Co? To silo je kde? Dobeček hnědej. Na tu trávu? V tom už ale je zavezíno. Jo. To ponechme. Já se to muselo vyvozit a nabalíkovat. Tak jo, když dělat pelety, já jdu jezdit s tím. Jo, tak jo. Z praktické mi to nevadí. A tohle to tady potom akorát zamáznu nějaký co? Jiný podoby. Co mi tady to roští, víš? Jo, no tak on tam bude mít tyhle ty čtverce, tam bude mít tyhle tu dlažbu. Jo, to jo. Celkově... To máte kolik modů na tom Discordu? Ne, to jsou mody, prosím tě, za x map a x... Měsíců hraní. No, měsíců a tak, to vůbec. Já jsem ještě neuk... Myslím, že toto má to všechno ve hře. Ne, tohle vůbec, jako to ne. To je za strašnou dobu. No a já jsem zjistil, že mi nějaký mod zhazuje tu mapu. Takže jdem třídit, paráda, no, stres. Tak, máš to dělat. Jo, konzole poradí. A ten spionek nějak stichnul, kam šel? Usnul. Nebo usnul. Evidentně velice vydatně. A to prdím, to uklidím jinak. Jo, jdeš dělat ty palety, nebo jenom dělat já? Jo, já potřebuji uklidit ten kombajn, ne? Já se jenom tam. Nestíhám, nestačím. Stačí říct, prdím ti na to, já se to zase. Jdu chrupat bramburky, heč. Dobře, tyjo. Ty jsi došel na pravou hobžu. Ano, voní jako kráva. Ty jsi taky takový malý Beetlejuice, vy? Že je Beetlejuice, vy? Celou dobu o nás neví a stačí třikrát zahlásit jeho jméno a je tu.
chtělo vychlazenou 12, nemám. Tak. Já mám nevychlazenou, budu ti poslat. Hmm. Tu mám taky. Hmm. Tak nic no, tak nic nebude. Tak nic nebude. Tak to klidně zamázdím, jestli chceš. Traktor, ne, dobrý. Kam jedeš? No jedu podat tu peletovačku. Já už peletuju. Jo takhle, tak já přejedu s manem, no. Ne, já mám tady Urala už připravenýho. A Ural je malé, budeme furt jezdit sem a tam. Já jsem to neměl v tu dobu, tak jsem to dělal s ním, takže už tady je, takže tady má co ta další, víš. Jak dlouho dneska budete hrát? Já nevím. Dokud nás to bude bát, dokud nebudu usínat. No. Už nebudu mít... Už si zavolal, připojil, jestli bych mohl. A zase nebudu mít to tak extra dlouhý trvání. To mi vysvětlí. Uložíš tu mapu, napíši ti to ukládání obsahu, nevypínejte hru a sekne se ti to. Tak vyšel do prdele třeba. To je blbý, jo. Nechám to chvíli a pak to vypnu. Otázka je, proč ta mapa je v topu, když takhle je to. Moty si tam přidává nějaký svoje mody? V konzoli to nic nepíše, teoreticky čistě říct, ale mapy, mody mám z modhubu. A modhub, na modhub dáš mod jenom tehdy, když ti to modhub komunita schválí, což jsou jakoby admini fora jakoby farmingu. Ten mod nechce mít ani jednu chybu. Takže ty mody jsou jakoby úplně top 100%. Ten mod na modhubu nemá ani jednu chybičku. Nenajdeš tam chybu. Než modhub ti to neuzná. Jo. Ono se říká jako, že modhub prezentují jako ti, co vyrobili farmy. Takže to schvalují. Jo, takhle, jo. To se říká, nevím, co na tom pravdě kecal bych ti. Zajímavý. To jsem třeba nevěděl. Modhub jako, že když chceš mod a víš, že je na modhubu, tak je 100%. No. To je ta kvalita, jak se říká. Jo. Já jsem si oblíbil teda jiné stránky, ale... No, takže LS novinky mám, pomalu ještě ruské a pomalu ještě rastopatery. Já mám člověče fs19mods.lt. Jo. Na kilitevci a tam jako pěkný mod. Teď máme hodně modů. A zdrží většiny funkční. A jsou funkční všechny teda většina, ale 98% je funkční. Typa jen na ostro zůstal. Mapa na ono, parada. To je rychlý. My jsme taky měli, já jsem měl ty... Tyhle, co jsem já jsem se odskočit, já jsem za chvilku tady, jo? Co mě to bavilo na tu mapu? Ta malá, jak jsem jí hrál sám, ty brděl. Svinňáky? Je to možná. Byla možná ona, to byla taky fajn malá mapa, svinňáky. On tam měl svoje včely, svoje ovocní stromy. Jo, vím, co myslíš. Taky to nebylo úplně blbý. Tam to bylo ideální na tu starou techniku, tam jsem měl takový ty jako zetory starý a... Jo. A ty starodávné věci. Mohl bys teda dneska zahrát s váma? Je to možné? Tam to nebude bavit. Ale neříkej dvakrát, já hraju s více lidma. My nekultivujeme, nevápníme, plevel nemáme. Tež nemám plevel, ani vápno, ani orbu. Přejíždění suroby nemáme. Tež nemám. Hodinové video, no. Ty, rukaš ty mapy, proč ta mapa nejde? Vyhrabem to tu někde na modu tady. A v diskuzi něco není? Prosím? V diskuzi něco není třeba nějaká připomínka nebo něco, proč to nefunguje? U té mapy myslím. Jestli už to někomu nestalo. Ale z novinky. Nejnovější mody mapa. Diskuze nic. Na co čekáš, pojďme na to. Pěkně, že tam napíše 45-letý Fiat. Deseti kuřaty jedným kohoutem tu. Píči. 10 hektarové arna půdy, 9 hektarové travných porostů. Velmi dobře velký podnik, která neustále nevencuje technika. Více orné půdy 13 hektarů, louky 4 hektary. Paráda, kdo si najdí na lopu. Přeplácané ta mapa, fuj. Polipsy byla pěkná mapa.
Znám. Ne poli B si, ale poli P. Mhm. To nebylo špatná. A jsme na Vešingu, jsme dopoledne dávali turnaj. No. Tak jsem vyškolil, zajdu s randistů a... Jak to? Se ti něco povedlo? Mhm, jsem byl první ne. Pěkný, co jsi vyhrál? 200 stříbrnejch. To je pěkný. Vy nestěžuju si. A kdyby to byly 2000, je to lepší. No to víš jo, ale milion. Co bys si chtěl tvé průchodci, jo? Malý koutek mapa, tu jsem něco slyšel, ten opět už. Malý koutek. Beta. Tak to nic. To nás chvál. To je humus. Čím jsme to ještě něco jsme měli, takovouhle mapu. A ta byla veliká pro jedno, ale Newlands taky nebyla špatná mapa. To jsem hrál. Taky? No a No Man's Land? Tež. Taky? Těžký, no, s tebou, ale... Proč dávají dvakrát tu stejnou mapu, krát s jiným názvem, halo? No, není třeba jedna multifluid? Ani, není, ani. Ale lidi, no tak... Kde jsou ti modéři, kurva, co to dělali pěkně? Skiffy a spol, vole, soufy, pičo. A nebo si pořiď tu placenou, ten zlatý klas? To je pičovina. Ta je děsně promákla, tak nevím. A krát jako s ní přišli docela pozdě, si myslím, jako kluci teda. To už je její boj, no. No jako měsíc před vydáním 22, ti dají placenou mapu do 17, nebo do 19. Aby vydělali. Já vím, ale jako... Přehodí textury do 22. Myslíš, že to takhle? Ne, musíš se vydělat na ty 22, viď? Jo, ale a ty vlastně už to hraješ můj výhodku od kdy? Jak dlouho trvá, než vylezou mody? Záleží, jak je kdo zručný. No a přibližně, já nevím, měsíc, rok, týden. Tak ono záleží, dejme tomu, když se tomu věnuješ, máš na to čas, tak jsi schopný mapu, nějakém třeba střední mapu, dejme tomu o 30 polí nějakých lukách pěknou slušnou mapu udělat třeba do měsíce, jo. Když si až jako už si do toho fest zažraný, že to jedeš prostě denodenně furt to samé dokola, tak si schopný tu mapu udělat i za 2 týdny, jo. Aha. Tam už pak záleží jenom na kvalitě a na tom daném člověku, jak to umí, jo. Já nevím, když ty děláš svoji práci, tak když si začínal, tak to stalo, tak ti to trvalo. No, teď už tam si prostě nějaký pátek, tak víš, co kde je. To samé. Podle mě mají ti modeři, jo. Jasně, jasně. Oni to mají hodně společného, ne? Ty farmingy jako takový. No, ono se říká, že teď tam tady ty farmingy budou na jiném engineu. No, mají být na jiném engineu. Aha. Takže mají smolíka, takže to nepřelevuje jako třeba za 17. Převedou. Dej tomu... 2-3 měsíce? Půl roku, cca 2-3 měsíce a ty mapy budou zpátky některé. Komu se bude chtít, jako jo, většinou si budou dělat asi už zase nové. Jasně. Pak záleží na člověku. Jinak ještě pěkná mapa je Kleinhau. To je taky mapa s příběhem. Ale pro jednoho člověče je to myslím veliký. Ne, v pohodě. Je v pohodě, tam když začíná ty začátečnické mapy. Je to mapa prosím tě z reality. Ten příběh je... reálnej a mapa je dělaná podle GPS snímků. Není blbá, no. Jo, máš tam i popisy, kde co vlastně, kde kdo žil a jak to tam bylo, jsou tam fotky z reality z té doby. Všechno. Uvažuju, která mapa jde od 15. až do 17. až do 19. Která mapa to bývá do prdele. Ty to dělaj, Black Sheep to dělaj tu mapu. Kurva. Těch velí nebo tak něco, počkej. Net. Černá ovce. Pleasant Valley? Ne. Už se nedívá, ta mapa je tak extrémně propracovaná, že... Lovovská. Doufám, že hotový skoro. On se taky najezdí, víš co? Tady to je. Ale kurva, jak si oficiální stránky, ne, modu.
Tady je hlavní stránka. Naší mody, tady jsou borci. Facebook, halo, opiče. Lepší, jo, 15, 17, 19, bingo, jsme doma. Ano, Marcia Fergusona dělají staré generace do 17, tak to dělali, ale to si pamatuju. Hezky. Pak tu 19, tak mapy tady jsou. Malý kůtek udělali u ní, to nechci věřit. Proč je to polská mapa? Tak třeba to dělají pro polskou komunitu, víš co. No tak mám hotovo, můžeš přijet. Pod kapku. Toho mana si vysypala, nebo to zůstal nahoře? Zůstal nahoře. No. Já jsem povedla další trofka. Vidíš to. Vyhrál turnaj. To gotovo? Aha. Jistě, jsem něco zkusila a nevyšlo mi to. Vytršela tyčku od kombajnu, víš? A trošku jsem doufala, že to tím srovnám, nebo strčím jí a on jí prostě přejel. Ona má hodně velkou část, má novou kořist. A já jdu vyzkoušet náš nový kultivátor. Jdu zkultivovat pole. A chtěl by to nejdřív pohnojit. Tak ho jdeme nejdřív pohnojit. Co budeš, co chceš sít? Kukuřice, jak si můžeme pořídit i prasata. Akorát nevím, kde je tady, jaký, kde se dopracovat k mixéru na žrádlo pro prasata. A ještě musíme taky dořešit. To bych chtěl říct, že jako z celého pole bylo 22 tisíc toho, jo? Jo. Bobu. Co i boby mají velmi malou výtěžnost. Teda. Prosím tě, jaké je největší hnojička na pevný hnojivo? To je ten bredal? Ostatní už jsou na tekutý, ne? Horš. Pasový horš, 32 metrů rozptyl. A mu ve hře. 30. To je americká verze. To je dáte. Čo já? Seznam, Google, to je jedno, je co potřebuju. Ano, mapy FS19. A paráda, už to mám. The Valley Old Farm, ne, to je ta druhá. Jo, The Old Stream Farm Valley. To je mapa, co už jde od 15. a tu se jí zahrám. A to je dvojka, chci jedničku. Ne, to je ona, ano, parada. Tady toto, tato mapa už jde od 15. přes 17. až do 19. To je teda pořádný. Tady máte. A proč mi to píše Farming Simulator, do piče?
Tak já se musím do Honzíka, jdu posekat tu trávu. Mhm. Mrňu to mlíko. Jestli stíhám. Je, tady přibylo místa. Hej? Bylo to fajn, ale stáž. Nebylo to fajn, vypadalo to divně. A furt se s tam něčemu vyhybal. Ta farma jako taková se mi vůbec nelíbila, moc se ani nelíbí. Je taková striktně funkční a nic víc. Jo. To je blbý. Víte, to moje farma, tak bych chtěla se tam cítit dobře jako doma. Mě už dělá i do 2022 farmy Black Sheep. Fakt? Že by získali přístup od těch vývojářů? Oni jsou u vývojáři. Máš jejich stránku facebookovou. Jenom facebook. Nehle, tak to nic. Jsem divný, já nemám Facebook. Jáž dobře. Já nějak jsem tomu nepřišel. Tyjo, Borec se mě ptá, kámoš se mě ptá, jestli nechci kočku, když moc dobře víš, že doma prostě nejsem a na tu kočku nemám čas. Myslíte, myslí jako jinou kočku, no, aby no, přijela. Tak, no. A tam ho vlastně bude jmenovat The Old Stream Farb. The Old Stream. Old Stream Map. 22. Zajímavý. Bude to rozšířena původní mapa, jak se to koukám zase o dost. O co chci, aspoň něco. By nemusel být šuda, bych to rozkliknul. Vysvětila větší i ten, jo, i hnojíčku asi. Já se tak nějak jako připravuju na to, že budeme mít někdy třeba jako víc pola, který budeme pravidelně obdělávat, jo. Fakt? No, tak aby jsme to stíhali pak ze zvířatama ze všem. Já si myslím, že už toho moc nestíhneme do 20. listopadu. No. To je ještě dost času. Extra, ještě do toho takhle opřem. My se to neopřem, že jo, chvilku se vrátí Vasera a budu se dělat Valheim. Tak tam už tam chybí vyndat jeden boss, no, dobrý, no. To není asi zábava na měsíc přímo. Nám to trvá. Nemá tam být ještě nějaký bonus, když tam vlastně přineseš tu poslední hlavu, kterou by se něco mělo stát, ještě ne. Měl by se dostat do Valhaly, že jo. No. Pátky. Tam ti řeknou na Cersei. Ve Valhale už se jenom chlastá, že jo, to není to, co by. No. Tam ti napíšou, děkujeme za vaše peníze, že jste si to koupili. A no je tu jich člověče, jako. Ne, vůbec, super hra. Stálo to prtavořek. A hra dobrá, jako zabavila nás na hodně dlouho, ještě na nějakou dobu zabaví, ale. No jsem si myslel, že ani neumí udělat takovýhle hry. RPGčko ze staré školy. To je ono. A všechny RPGčka ti hodí za ručičku a pomocníčky a pejsky a já nevím co všechno. No a ne. No jo, máš pravdu. Ty máš nějaký pomocníčky. A... Víš co, nebo máš za svou holčičku, která je nesmrtelná, nebo má jen cokoliv. Kde se chudinky děti neváli přijít, to no. Umřou. Že to budu muset hrát od začátku. No. Protože dnešní tyhle děti tak u ničeho nevydrží, že jo? Právě. Furt rychle a...
Tak já bych si myslím, že bude mít jako velmi mnoho. Otázka, jestli měl obrátit na seno, nebo asi ne. Možná by to seno nebylo vůbec marný. Tak to mám jako říct na seno? Dáme ji na seno, ale myslím si, že by, nevím, minule, jak nám do toho rostla ta tráva, tak to bylo docela na prdel. Víš, do té prostlí ještě otáčet to, nebylo to vidět. Nevím, jestli to není lepší sebrat a obrátit to někde na asfaltu, nebo... Rozumíš mi? Jo. Někde, kde nám do toho nic nevroste. Jo, já rozumím. A pak tam prostě zasejeme něco jiného zase na nějakou dobu. Já jsem o zátkovačku, zkusím to nějak zátkovat. Tři čtvrtě pole hotovýho. Tak... Ježíš s vařencem nebo co? Mhm. No jim. Nahoru dobrý nápad, ne? Tohle svařence dát na hnojení. Jo, dobrý je to. Malinký, prťavej, obratnej. Splašenej. Jo, to on je. Pí jakně. Jo, pík. Nekonečný to poleče, cekat. Když dosekáš, tak ti to vyroste znova pomalu. No ne, teď tě jdu rychle. Balíky trávy, jo, máme dost. A toho sena zase tolik nemáme. Extra, jestli budeme v tí krávy, to oni to potřebují do té směsné krmné dávky. Seno? Hmm. Ne. Jo. Jo. Hmm. To něco budu. Seno, slámu a pak ještě to. Ale tak čus. Tak aha. Čau. Tak o to pohnojeno, můžu jít kultivovat. Jsem se jako potík. Vodičky. Ano. Vodičky jsem si musel. Aha, abych o ně nepřišel. To je babičná. Ježišmarja. Mililitr menoviny. Jo, čili. Tuše, z toho budete mít takovou radost. Veliko. Veliko. A kdyby si nám chtěl udělat ještě větší radost, tak podáš za 800. Jo. Ale není to jedno, když to bude třeba jednou za půl roku. Až takhle jo, no tak to je jedno, no. To nebude, když to předání. Za častěji. Já si nemusím doma kráku koupit flašku rumu. Tam rovnou koupíme rovinu. Víš? Hmm. Když už tak. Je, bednárek. Hmm. Já jsem sice jako přemýšlela o té větší, o té největší, ale jsme se tady s tím zbytečně jako
Na té farmě by to nebylo dobrý. Málo místa. Za mě už to je zbytečné. Já většinou používám toho Leukem na 15 metrového. Já jsem spokojená. Jako jo, to už. Jak do. Každý má jinou preference. Jak říkáš. Mě jsou spíš jenom o to, že ten Lempian je takový, na přepravu je lepší, že? Že on to netáhá tak blbě za sebou. A nikdy na těch mečím a pak je to nahoru. Tak jak se ti jede s Bednarkem? Jde to jim o tak. Jo? Myslím 18 metr? Jo. A je to lepší teda, jo, než ta devítka. No to víš. Tak to bychom měli. A ještě mi řekni, musím ti, kde máme řádkovač. Dole. Zatečku vidím. U garáže, u opravny. Aha. Tam, jak je ten přístřešek. Jo. Vidím. Ty vole, ale senážní vůz máme. To si máme. Tak kup druhý, už by bylo na čase. Cože? Co? Ne? Válatný. Tak ne, no. Takže když pak zavážíme, tak může jenom jeden. Ale jak chceš, nechám to na tobě. Dobrý den. Ahoj. Už asi půl sedmí, takže. Píká to. Co trvá, jak to rozloží. Krát se na Bednára musím zvyknout. Jo? Jo, no jenom jak, kvůli najíždění, víš. Jo, je blbej nebo co? Není blbej, jenom se na něm musím zvyknout. Je v pohodě. Ty vole, tak tohle, polka. Co? No, nebude vozit dlouho. Teda jako. Tady tahle ta řádkovačka s tím má jako co dělat. Pěkný. A když z toho bude seno? Že no. Takže to budeme balíkovat. Musíš několikrát, řádky jsou ty vole úplně pekelný. To jsou řádky, to jsou homole. No ty vole, to teda. Jsou homole, ty vole.
Jo, blablabla, bejna. Halo, halo, jsem tu. Mhm. Trošku mi dneska haproje technika. Aha. A to? Nevím. Nevím, co si děje. Rozkytlu jsem si tři položky, kliknu zpátky na stream a ono mi spadlo celý komp. Cože? Dneska si tomu nějak nechci. Nekomunikativní nějak. To dneska nějak. No, to se vždycky z toho úplně šedivá, když se něco takového děje. No, možná klikám moc rychle, pomůžku, zase nevím. Tak toto jsem chtěl, ta Dervina jsem se chtěl podívat večer, toto. No, pomoci se nám RTX, OK, dobré, ale to je nové. Jenom Praha se podíváme, jenom video. Tak, to by bylo. Má to dneska svoje dny, ta technika. Tak není každý den po svíci. A je to takové. Ale to nic. Asi to nebudu dočišťovat úplně lato. Ale... Jak chceš, nechám to na tobě. No udělám řádky jako řádky a zbytek se prostě zahoře, protože tyhle toho je fakt jako mraky. Ok. Fakt je toho bambilio. Dobré. Já vím, že tvůj syslící budík teďko skáče. Já jsem ti to odsouhlasila. Že tvůj syslící budík skáče. Klídek. Libostí, ale... Prostě musí to. Musím sem doříct myšlenku, ne? Aha. Myšlenku. Myšlenkou? No, myšlenku. Myšlenku. Mm-hmm. Neznáš myšlenku? Nevíš, od koho to je myšlenka? Vůbec ne. Neví, kdo je původcem tohohle? Ne. Mě začíná. Začíná podor hlavu. Nevidej. To máš těch brambůrek. Desátá, no většinou. Bum. Za chvilku přijde vlastně. Zde máš pak video, jak vypadá ten horšce ve hře bez těch radliček přizemných. To RTX vypadá hrozně ten traktor. Pohle, to má 410 polní. Jdeš jaký metr. To je pořádná mašinka, ten bednák. Skutováno. Jedno pole, půjdu skutovat to druhý. Ty brďo, takže mi necháš na trávu úplně samotný, jo. No já musím ještě to vysázet. Ty lidičky, už dneska fakt asi končím. No jasně, že opět v pohodě, prosím. Pozdravujte pana Vasera Čuromrdána. Jasně. Ooooo. Až tak, jo. Už ho nezajímá, jestli nebo není 10. Jo, ty bláho, no jo. To, a mějte se krásně, do zítra, čus. Okay, ahoj. Pa.
Tak co myslíš, jak to se nebudeme dělat? Že není úplně jako odladěný ten bednár na to, že to je vanila. Jak to, že není odladěný? No, nemá problém ti pěkně hodit s traktorem. No, protože je těžký, velký, že jo? No, ne, to bylo pro při rozkládání. Zajímavé video. Jsem farmař, ale nechápu proč. Rákos kosí sekačkou. Rákos kosí sekačkou? Tak má to jaká taká stravina, ne? Vůbec netuším, nechápu to. Je to ze zahraničí teda, jo? Ale prostě to kosí sekačkou. Ale to je telina, to chápu, proč to dělá. Ale proč ten rákos kosili? Zvířatku, já chápu. A dál? A řezačkou ho berou? Zasiláš jako? Že by? Asi jo? Těžko říci. Bůh ví, na co je taková siláš zákosu, dobré. Žádné ryby, jo. To je možné. To je to vlastně ujímka, tak na ryby. Jsem z toho rybil. Nechápu to. A myslíš teda, že takhle pozbírat a seno udělat jinde teda? No ale nenapadá mě kde. Jaký betonový plácek by to chtělo. Teď už nikde, když už si pole skultivovala i druhý. Už se tak na poli, ale... Tak ono jenom skultivovaný, ještě není zasetý. No to hezky nemělo nic udělat tomu poli, ne? Nemělo, no. Tak je to jediný veliký plac. Tak tam to nemusíš dostat přímo do řádku. Prostě tak, aby se to dalo obrátit. Já vím, to můžeme si pan na kopici, že já pak to právě s klasikou, ale... No jasně, no. Bohcan dírovo, ale... Počůvat to, že? Já... Yeah. Kašlu ti na to. Že jo. Taky teď nechci řešit odpadky. Nedostatek místa, to se stává občas. Jenomže zrovna odpad. To je dobré. No. Tak myslíš, že mám koupit zase nážní vůz do dva? Tak on se asi nestratí, ne? To nestratí. Ale i kdyby byl jeden nahoře, jeden dole, tak je to v pohodě. Asi ten samý, ne? Má největší kapacitu. Já mám sice ráda Kroneho, ale... Tohle má větší kapacitu, ten Krompa. Žena dívala se na Instagram?
Uheriana. Co zase rozkuchal? Experiment. Tady si kupíte auto a za týden ho rozkucháte. Cože? No. Kamarád je nadějný opravář. Teda myslí si o tom. Člověče, tak jsou to skoro všechny práky, co máme. 3 200 000. Pěkný. To mám vzít? Tak jako... Prachy budou. Tam? Prachy budou. Měli jsme 11 milionů. No, měli, no. Už nemáme. Ale máme hafonový techniky. To mi to krásné slovo měli, víš jak to je? Měli jsme 11 milionů. Máme milion. O, paráda. Teraz máme bilion techniky. Nový drahý techniky. Nový koně. Nové možnosti setí, sázení. To bude kukuřice, konečně bude moct zasít i tu cizrnu. No. Když kukuřici uděláš si váš, tak máš zpátky. Prasata chceme rozjet. No, to už dneska asi úplně nestihnem. No ne, no. Já budu rád, jestli budu sbírat tu trávu. Kdo sbíráš? Tam je fakt nějaký. Protože my jsme přišli na očuráku, jak se dělá seno, víš? Vratíš trávu? No, ale na očurávku, bez toho jsou vratí řádky. Tak ho vratíš řádek? Ne. Pozbíráš, vysypeš to na kopici a projedeš se potom pákrát po té kopici. Bacha, někde mapy to mají fixnuté. To poznáme. Ale je dobré, že nehrajete se seasonem, protože když hrál se seasonem, tak ty to posekáš, musíš to nechat. Okay, den dva a otočit, no. No, bohužel tady to funguje i bez seasonu. No, tady to funguje bez seasonu. Proto to řešíme takhle. Polosuchou trávu, suchou trávu. Jo, proto to tohle řešíme tohle, nebo začneme řešit touhle očurávkou, protože my než jsme to posekali, otočili a než jsme to stihli po druhý otočit, tak nám to prorostlo další trávou, takže úplně na prdel, to nebylo vůbec vidět řádky. Blbě se to sbíralo, blbě se to obracelo, no ne. Nemá vize u mokanty. Čím jenom bylo. Ničo, ty mi zbíděl, tam trošku pát. Co si rozbal tlamu, nebo co? Tak to pošli. Píči, co půjsem, z toho se na to nebude na úkol. To dlouho nedělá žádný úkoly, čeče. Já myslím, že už jako nemáme čas na úkoly. My? Jako jestli chceš, tak si nějaký udělej, já mám práce dost. Super, no to taky. My to hubou vyčeli, ne? Co u toho chlasta sedí, víš? Ne vůbec. Jo, ale to jsem viděl. Dobré. Tak to... Jsi byl doma nebo ne? Tam jsi říkal, že jsi doma, ne? Za kotou. Tak jdem na to, no. Ty vole, to bude. Já se budu muset vrátit asi pro závaží. A kde ho máš? V tom přístřešku malým. Taky proti té garáži, ale v tom menším, jako bokem proti garáži.
No ty vole, budu muset. Jo tady, já tě ho přivezu. Ty vole, no. Se ani nemusí dělat vamplý, já vamplý můžu. Můžu čtvrt řádku. Skvělý, a chceš přivízt to závaží? Jo, asi jo, na příští, je to docela peklo. No a je to. Ty vole, to... Ouu, oh, já to nesjedu, to z toho závaží. Ty jsi to nemohl sjet? Tak myslíš, že to můžu vykydnout na pole, ne? No, co nám zbývá? Ty se teda postaráš o to horní pole, nebo jak? Jak postarám? Jako jestli tam chceš zasít tu úřici. Já to pak zase asi obě najednou, ty pole. Jo. Co zajdu víc na pole, víc to zase pole okolo. Ahoj na kaši. To je fakt. Teď jsem tam bodě dlouho nebyla. Tak ho tam odhoď, no. Já ho zahoď takhle, jak si já couvni, no. Řeknu nějak najednou. Já jsem ti to chtěla dát nějak smysluplněji, no. Já si nemůžu s vásím pomoct, protože to je. No a kde je ten druhý senážní vůz? No bohužel nahoře u obci. Tak ono, teoreticky my tu trávu společně můžeme dodělat i zítra, že? Vzhledem k tomu, kolik je hodin. A ty chceš lehnout, nebo co? No, pomalu. O tom uvažuji. Aha. To jsem se zapustil do takového projektu a to by se někdo poptali. A já se ještě mrknu na zvířata, aby měli co jíst, co pít. A trávu bychom dodělali zítra. Na seno. Jako co navezeš, to navezeš. Ale nemusí to být urputně nutně teďka honem honem všechno. Dobře. Já děkuju za dnešní pokec. Nemáš pokec. Tak zítra můžeme ještě tak pokecat. Mm-hmm. Jak se svídem. Jo, tak jo. Tak se majte. Taky, ahoj. Co je? Jak jsme na tom zvířata? Koní mu chybí téměř všechno. Fakt. Chceš s tím pomoct? V pohodě, něco jen tam navezu, tak... Ty balíky by tam měly mít u sebe. Právě. My tam jsme pár balíků nechávali u nich. Pohoda. No zase... To ti byla taková kravina. To se katolika. Tak co? Vždycky to tak dopadne. Ty pelety tam ještě zůstaly na hromadě? Na té kopici, jo, no. Je, špatná odbočka.
To já nějak nevidím. Jak to? Blíž počasí, večer a ještě to? No, ještě zataženo. Hádám, že víc to... Jo, svítí to malinko víc. Malinko hodně víc. Jo, oni vlastně i ty koně vlastně chtějí tluvit ty pelety. Jo, jo. Z čeho by jinak dělali tu mrvu? Mm-hmm. Viděl taky asi bude docela dost, si myslím. Tak nevím, si budu jíst pelety. Takže mám vyvízt ještě hnůj, jo? Prosím? Takže ještě hnůj vyvízt, jo? Já ho ještě vyvozu potom, ale... Pohodě, tak když už v tom sedím. Nevím, kolik ho tam bude hodně. Vezu lžíce a... Uvidíme. To je kolik 2400 nebo kolik? Hmm. Slušná kopice už tady. No. A je to prdě jenom na tu jednu hromadu? Nevšim si. Jo, jenom do toho přístřešníku tam. No, mám plnou žíci. No, to nebyla ani půlka, ne? No, se ještě jedna tam je. Tak oni hlady ani žízní neumřou, takže se taky nezblázní. No ještě ovce, taky to chce skopat. Tak se vypadnu na trávu a udělat ovce. Hmm. Co? Asi jo. Máš to tam nějak hezky připravený a... Já ještě myslím o toho ten vůz jeden, co mám.
Běrače. Vidíte, jak se prostě zahoře jako. Jdu k těm ovcím teda. Tak to znovu potom zasejeme, až budem chtít krávy. Prosím? Říkám, že až budem chtít krávy, tak to pak zasejeme znova tou trávou. Myslím, že i tak bude dost. Nemyslím si. Jelikož seno je součástí směsné krmné dávky. Tam ubejvá velmi rychle. Tak hnoj je vybraný všechen. Skoro druhá plná lžíce. Fakt, jak lžíce a tři čtvrtě třeba. 84% má ta lžíce. Takže fakt jako téměř dvě. Tohle co je, já tam nevidím tu branku do prče. Ta branka u těch koní mě fakt prdí. To je různě. Jak jsou to ovce třeba řídle? Nějak špatně. Dobře no. Jsem rád, že jsme ho koupili toho Jordi a dobej. To je v pořádku. To je dobej nakladač. No, hlavně konečně nějaký, který je k tomu. Já jsem si říkal, když tam zvedal ty pty, zátarasy s rodinčím, tak jsem si říkal, že bude silný. Ty vole, hezky. Co? Žíci celou. A če zbylo? No ne, ne. To jo. Právě jsem uklous na mrvy. Až tak, jo. To jsi vlastně ještě ani nevyzkoušela, vy. No nějak nebyla zatím příležitost. Slaměné pelety, voda, to by jí. A musím přivodit trávu. Je, špatná odbočka. Jsem docela tak jako vykoukaná. Oči unavený. Tak si byl léno.
do toho seženou, tyjo, tak už máme 50. Nebo 49 respektive. Jde. Tak pro další. Tam přejezla 3 balíky a oni zmizli. No. No. Kolik toho? No, zatím to nebudu hrotit, tam už je oranžová jenom voda a mrkev. Jo, nejsem si jistá, že bychom mrkev měli ještě v silu. Můžu se podívat. Tady jsme ji kupovali, doufám, i do zásoby. No mě až našetříme na tu ropu, tak už nebude žádný problém. To tam mrkev je, takže někde vzadu. Nevím, jestli tam je. No někde bude, ale... Tady, no máme tam 4000 litrů, ten stačí aspoň trošku na doplnění. To je pár palet, ty mrkve. Plnej. Plná cisterna mlíka. Ty jo, ty se rozjeli s tím mlíkem. Až tam určitě zbylo, si myslím. Močůrky mají skoro 2000 litrů. To je málo. To nemá smysl převážet. V pohodě. Mlíka, ještě tam bylo 840. To je pěkný. Ale to nemám převážet do sírárny, že? No, ale vlné za 70 tisíc. Jak ji mám odvést? Chce se ti ještě? Nebo to necháme na zítra? Už tě odvezu. Když mi řekneš kam. Ono to je daleko, Kájo. To je až za sběrným dvorem, nebo co to je. Ne, tady z kopce, textil industry, tady nad obchodem. Tady jo, to musíš obě půlku mapy. Je, já už fakt ne. Už usíne. Jo, zvedle, no. Tam, tam zase totiž to tam zase 5 palet. To je pěkný. To už jako neuvezu. Musím se nastavit nějak na vršek, ale nevím jak. Tak on jich gazíko veze 8 a tam se jich vyjde 10, tak píše. Že my autoloud nemáme, že? Ho máme, ale ten je tak velký, že... Úplně nic. Já se pro dnešek loučím se streamem, přeju krásnou dobrou noc a zase třeba zítra. Nebo doufám v to alespoň. Mějte se hezky a ahoj.